koaličním jednání. Samozřejmě, teda žádáte o veřejné jednání, nemám s tím problém. Vy musíte vědět, jedná se i o vašeho syna, takže musíte vy sama posoudit, jestli vám to vadí, či nikoliv, to zájmu vašeho dítěte. Už minule jsme se o tom bavili. Zároveň vás chci teda poučit, že ústní jednání může být nahráváno pouze tedy pod vlastní potřebu, nikoliv tedy za účelem dalšího zveřejnění, či dokonce pro účel druhého o přenosu. V případě nedodržení této podmínky, tak pak bychom se mohli hájit nějakou soukromou právní žalobou. A proč by to nemohlo být veřejné? Toho jsem vám řekla tady toto poučení. Veřejné to je. Já jsem říkala, že se nebude poučení. A v okamžiku, když je to veřejné, tak proč by nemohl být veřejný přenos? Teď jsem vám řekla poučení. Ještě jednou, prosím, tak ještě jednou. Ještě jednou, a vy jste to neslyšela, to nebudu číst znovu. Paní Tomanová, jste to rozuměla, to, co jsem vám přečetla? No, přiznám si, že to taky moc nechápu, když je to veřejný, to může být veřejný. Jako živý přenos? Ne živý, zveřejný potom záznam. Já třeba si zveřejním, jedná se o mě, jde o mě, je to ale na mém uvážení. Já teda. No, vy jste úřední osoba, státní. Dobře. Tak, takže teď budeme pokračovat. Já vám, paní Tomanová, přečtu vlastně poučení pro vás. Tedy dokud není pravomocným rozhodnutím o přestupku vyslovena vina obviněného, hledí se na něj jako na nevinného. Obviněný má právo nevypovídat, správní orgán nesmí obviněného nutit k výpovědi nebo doznání. Obviněný má právo odmítnout odpovědět na dotaz účastníka řízení, svědka, znalce. Obviněný nesmí být vyslýchán o utajovaných informacích chráněných zvláštním zákonem, který je povinen zachovat tajnosti. Obviněný nesmí být vyslýchán též tehdy, jestliže by jsou výpovědi porušil státem uložená nebo uznala povinnost mlčenlivosti. Obviněný může odepřít výpověď, pokud by způsobil sobě nebo osobě blízké nebezpečí stíhání pro trestný čin nebo přestupek. Obviněný má právo vyjádřit řízení své stanovisko, má právo klást otázky účastníkům řízení, svědkům, znalcům. Obviněný je povinen označit důkazy na podporu svých tvrzení, správní orgán není návrhy vázán, vždy však povede důkazy, které jsou potřebné ke zjištění stavu věci. Obviněný si může zvolit zmocněnce, to máte. Obviněný a jeho zástupce mají právo nahlížet do spisu, činící výpisy, mají právo na pořízení kopie spisu nebo jeho části. Tato právo mohou být omezena. Tak, a pokud obviněný názdory předchozímu napomenutí bude rušit pořádek nebo na úpostat na vykonání pokynu úřední osoby, může mu správní orgán uložit pořádkovou pokutu a to až do výše 50 000 korun. Tak, takže... Takže já vás poprosím, můžeme začít tedy s vaší výpovědí. No, já bych ještě napřed procesně se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. My jsme navrhli výslech svědků, to znamená kriminalistů, kteří tady obvinili paní Tomanovou. A tak se chci zeptat, proč se nedostavili? Já jsem je ani nezvala. A potom to, že vlastně já jsem tyto svědky nepozvala, které vy jste navrhli, já se s tím vypořádám v rozhodnutí nebo v usnesení, záleží na tom. Já vím, a proč nám to nemůžete říct, že jste... Nebudu vám to říkat teď. Prostě nepovažuji výslech těchto svědků za potřebný ve své věci. No já ano, protože... Ano, vy ano, tak potom budeme pokračovat tím, že se nějakým způsobem ve věci rozhodne. Pokud vám se tam nebude něco líbit, vy samozřejmě podáte odvolání a tady tohle prostě v tom odvolání řeknete a krajský úřad potom se tím bude zabývat. Jestli ti svědci byly potřeba, jestli jsem udělala chybu nebo ne. Já teď jsem přesvědčena o tom, že najdem, proč bych vyslýchala policistu. No protože policista dbá nad zákonnosti v České republice. A on během toho šetření musel dojít na závažná pochybení v rámci státní správy. A tudíž předpokládám, že na základě toho by potom mohl buď zahájit trestní stíhání. To už jsme další... se myslím bavili už u nějakého prvního jednání a já fakt jsem nechápala, proč vlastně on tady, on nějakým způsobem postupoval, já jsem vám to říkala už minule, aby se znova opakovala. Prostě tady není pozvaný. V případě, že potom podáte odvolání, bude věci rozhodnuto, krajský úřad bude o té věci nějakým způsobem rozhodovat a bude potom už řešit mou práci, jestli jsem teda postupovala správně procesně, jestli jsem ty svědky měla zvlád nebo nikoliv. No ne, mě to, jde o to. S tím vypořádám. Teď prostě budeme dneska vyslýchat paní Tomanovou jako obviněnou, protože jste to chtěli nechat až vlastně po vyslechu všech svědků, které jsme tady měli.
takže, které jsem pozvala. Takže dneska bych se dostala k tomu, aby byste vypovídala paní Tomanová. A aby teda jste řekli všechno, co k té věci chcete, já to budu všechno zapisovat. Pokud budete chtít ještě založit něco do spisového materiálu, tak mi to dáte. Máte možnost se seznámit se spisovým materiálem, takže začít. No ne, ten výslech svědka jsme chtěli z toho důvodu, že ve spise nejsou důležitá, jak bych řekl, důležité důkazy, které svědčí ve prospěch paní Tomanové. A my jsme se chtěli zeptat, proč ty důkazy nejsou ve spise. Ano, protože my je teď nemůžeme, jak bych řekl, uplatnit v tomto řízení a musíme je teď pracně, jak bych řekl, zase předkládat vám a tak dále. Přitom on na základě toho, že je shromáždil, by právě pomohl celé společnosti, protože je zde prostě páchán závažný trestný čin vůči občanům České republiky. Ano. Pan policista udělal nějakou svoji práci a vlastně celý ten spis přišel mě sem. Já se obávám, udělal práci, ale udělal špatně, protože on shromažďoval důkazy pouze v neprospěch. On neshromažďoval důkazy i ve prospěch, ano. Ale to jste měli řešit už na policii. Tady v téhle fázi, když je nařízeno osmě jednání, zahájeno správní řízení, já nebudu řešit práci pani jako Stenka, policista. Omlouvám se za toho vstupu, vy jste řekla, že jsme to měli řešit na policii, jak? Já jsem nedostala ano, žádný... Ano, z toho právního zástupce. Ne, já jsem to, tom... tehdy to bylo... Ale to už jako fakt není jakoby moje starost. Já teď řeším tady tuto jednání a už by se nějak... Ale vy jste no. Řekla na začátku, že jsme se na začátku domluvili, že můj výslech proběhne po vyslechnutí až všech svědků. Ale ten neproběhl, protože ten policista je pro mě dost podstatný. Jo. Tak pro mě tady pro to řízení si myslím, že podstatný není, takže jsem ho nepozvala. Pozvala jsem paní vlastně z sociálky, jako, tak to pan ředitel tady byl, mm-hmm. Takže to jsem vám vyhověla, jsem teda vyslechla a dnes dávám prostor vám a předpokládám, že máte dostatek argumentů pro to, abyste řekla, vyjádřila se k tomu všemu, řekla mi všechno, co k tomu chcete, abyste se vlastně obhájila, protože v té věci, já vím, že vy se necítíte jako obviněná, vy máte pocit křivdy, v téhle věci bohužel to přišlo takto, že vy jste obviněná a já potřebuji vaše vyjádření. A chci, abyste se k tomu vyjádřila, dávám vám prostor, abyste mi ještě do spisu, pokud máte nějaké materiály, chcete to založit, aby to bylo součástí spisu, tak dneska vám chci dát prostor. No jenomže paní z OSPODu, jako v podstatě ta jejich výpověď byla taková vyhýbavá, že nám v podstatě nechtěla odpovědět na ty klíčové otázky a policista, který právě by tady dneska byl, tak my vlastně mu předložíme ty důkazy, zda mu byly známy tyto okolnosti, protože se týkají práva a on je jediný odpovědný úřad, který dbá nad zákonnosti celého řízení. Ano? A na základě toho, protože ani vy toto jako v podstatě zkoumat nemůžete, takže my některé důkazy, které tady dnes předložíme, tak jako v podstatě... Tak to bude na prospěch paní Tomanové, předpokládám. To je jasné. Ano, ale vy bohužel nemáte tu pravomoc, jako bych řekl, zkoumat zákonnost nebo nezákonnost těchto opatření. To právě patří policii České republiky. A on byl jedinou osobou, která mohla na to kvalifikovaně prostě odpovědět. No ale prostě stalo se, co se stalo, že jste ho nepozvala, takže my na základě toho napřed předložíme důkazy a pak možná ten výslech paní Tomanové v podstatě nebude muset být ani uskutečněn. Ano? Takže nebudete se v té věci tím vůbec věřit. Takže dívejte. Já to budu teda zapisovat všechno, co teď mě řeknete, já budu fakt zapisovat. Ano. Takže údajný trestný čin zanedbání výchovy probíhal. Já tady teda to budu psát, jako že se nevyjadřuje teda obviněná, ale zmocněnec se vyjadřuje, budete se vyjadřovat za paní Tomanové. Budu předkládat důkazy, ano. Momentálně budu předkládat důkazy ve prospěch paní Tomanové. Ano. Já se zeptám ještě jinak. Má tady správní orgán ve spise nějaké důkazy ve prospěch paní Tomanové? Já nevím, fotili jste si už ten My jsme si ho fotili, ale já se ptám jako vás jako úřední osobu, protože... Já si to jako pak všechno posoudím. Já si myslím, že tam jsou věci tak, jak prostě byly, jak probíhaly.
a já potom posoudím. No oni tam nejsou právě ty věci i tak, jak probíhaly a tak, jak by tam měly být zanešeny. Tak já mám toto spisový materiál, chcete mi do něho ještě něco zanešit? Ne, já se vás tam jako úřední osobu, protože vy jste povinna v tomto řízení shromažďovat důkazy jak proti obviněné, tak shromažďovat důkazy ve prospěch obviněné. Ptám se, zda je vám známo nějaká okolnost, která by svědčila ve prospěch obviněné? Tak, podívejte se. Já tady mám několik listinných důkazů. Ty tady jsou. Ano. A vy, když mi tam ještě nějaké dáte, tak já potom, až se budu v té věci rozhodovat, jestli rozhodnu o vině paní Tomanové nebo usnesením řízení zastavím, tak budu posuzovat, co je ve prospěch paní Tomanové, co je v neprospěch paní Tomanové. Posoudím výpovědi svědků a to všechno. To všechno budete mít v tom rozhodnutí nebo v tom usnesení a zastavení řízení. Já vím, ale já se ptám, jestli tam máte nějaký důkaz, který svědčí ve prospěch paní Tomanové. Ano? Protože já jsem ho tam nenašel. Dobře, takže předpokládám, protože... že vy, když jako zastupujete paní Tomanovou, že vy mi doložíte ty důkazy, které jsou ve prospěch paní Tomanové. Já vím, ale já jsem jenom chtěl říct, že vy jako úřední osoba, tak jak ten policista, měl postupovat tak, že shromažďuje důkazy ve prospěch a proti obviněné. Ano? A bohužel to neudělal. On shromažďoval důkazy pouze v neprospěch. Až na základě našeho tlaku, protože pochopil, že co všechno udělal, tak všechno v tom řízení bylo špatně. Takže já se ptám, protože ty úřední osoby... Všechno je špatně. On, co postupoval, tak bylo špatně. Policista. Aha. To uznal, to asi ne. No ne, my to konstatujeme, protože jinak by to tady nevrátil, ano? Dobře. Jo? Tak, můžu už teda psát nějaké, co vy... No ne, já napřed potřebuji od vás teďka slyšet, jestli postupujete stejně jak policista, to znamená... Já tady mám listinné důkazy, je tady toho podle mě dost, vy jste se s ním seznámili. A pokud máte pocit, že tam nejsou věci ve prospěch paní Tomanové, potom je na vás, abyste vy ty důkazy tam založil, které jsou na ve prospěch paní Tomanové a tím ji obhajujete. Takže... No ne, mně se jedná o to, protože pokud byste shromažďoval důkazy ve prospěch obviněné, tak učiníte nějaké právní kroky k tomu, abyste získali třeba nějaké dokumenty či nějaké rozhodnutí a tak podobně. Jo, to znamená, vy... Které rozhodnutí? Já nevím, vy přece, když... Vy zastupujete paní Tomanovou. Mluvte prosím konkrétně, co konkrétně si představujete. Ne, já se otáčím na vás, protože pokud jste skutečná... Já se s věcma vypořádám potom, až budu v té věci rozhodovat. To je pozdě, protože vy z moci úřední... Tak potom vy potom samozřejmě můžete napadnout, když budete podávat odvolání. Ale víte, co se mně nelíbí? Že tady občané prostě pořád se musí vyviňovat něco. Místo, aby ten úředník ještě než zahájí vůbec řízení o nějakém přestupku, tak si ten spis pořádně přečetl a na základě těch skutečností si může samozřejmě předvolat toho obviněného, ale současně, pokud má pochybnosti o jeho vině, tak musí shromáždit důkazy, které budou svědčit o jeho nevině. A já se ptám, jestli vy jako úřední osoba jste učinila nějaké kroky, které potřebujete k tomu, abyste mohla prokázat, že třeba ten skutek se nestal. Vy máte zapovinnost. Tak, já vás teď fakt přeruším. Tady je spisový materiál. Čekám na obhajobu paní Tomanové, aby se ona v té věci vyjádřila a hájila se. Vy jste její právní zástupce, nebo zmocněnec. Správně. Dejte mi vy sem nějaké důkazy na obhajobu paní Tomanové. Já vám je dám. Ale... A já potom, až všechno nashromáždím, já v té věci nějakým způsobem rozhodnu. Vypořádám se se vším, co v tom spise mám. Vy víte, že potom, když bude rozhodnutí o vině paní Tomanové, vy můžete podat to odvolání a tam můžete napadnout všechno, co se vám během toho procesu prostě nelíbilo. A to vy víte. A teď vás prosím, aby jsme se dostali k tomu, co mi chcete do toho spisu založit, co je ve prospěch paní Tomanové. Já jsem si vyslechla tady svědky, ty mi něco řekli, já budu samozřejmě posuzovat i jejich výpovědi, všechny ty materiály, které tady jsou a to, co mi dnes vy založíte do toho spisu. A je ve vašem zájmu, aby tam byly ty listinné důkazy, které prostě jsou ve prospěch paní Tomanové. Takže já už bych teď opravdu začala, ať se nezdržujeme. Problém je v tom, že tady není, v tomto řízení není protistrana, která má zapovinnost, jako bych řekl, činit ty úkony jak ve prospěch, tak neprospěch. To vy nahrazujete právě vy jako orgán. Vy jste tady úřad, vy jste tady přestupková
úřední osoba, která má za povinnost, protože tady není státní zastupce, tady není policie a tak dále, a někdo musí shromáždit všechny důkazy, které potom v tom řízení, tady v tom obvinění, může být použito proti té osobě nebo ve prospěch. Ale vy jste povinna, pokud si ten přestupek přečtete, tak vy jste povinna učinit úkony, které potřebujete získat informace, že třeba paní Tomanová se nemohla dopustit toho přestupku, protože, a teďka si vyžádáte nějaký úkon, který zanesete můžete potom... Můžete mi říct, jaký úkon? No já nevím, tak když jak si přečte opět... Já jsem si pozvala tady svědky minulé, byli jsme tady dost dlouho, nejsme tady poprvé. To jsme navrhli mít ty svědky. No však ano. Ale vy sama, co jste navrhla ve prospěch paní Tomanové? Jo, protože vy musíte pochopit. Dobře, já mám na zhromážení tady materiál. Takže já budu teď zapisovat všechno, co jste rozhodnocení zvládí, že úřední osoba je povinná zhromáždit materiály ve prospěch paní Tomanové. Má za povinnost, ano, shromáždit důkazy i ve prospěch, paní Tomanové. Materiály i ve prospěch paní Tomanové. A proto se dotazuje zmocněné, zda tato úřední osoba učinila v tomto řízení nějaké kroky z vlastní iniciativy. A proto se zmocněnec dotazuje, zda úřední osoba učinila v tomto řízení z vlastní iniciativy kroky, aby shromáždila důkazy svědčící i ve prospěch obviněné. Protože teďka jenom, až to dopíšete, mně jde o to, že ty přestupkovy se odehrávají pořád jedným směrem. Sprostý obviněný, sedni si tady a ty se vyviň. To je špatně. Vy jako úřední osoby, než vůbec zahájíte řízení, tak musíte shromáždit základní, jakoby zákonné podklady k tomu, aby tam byly pro a proti. Vy si myslíte, že paní Tomanová jenom tak si prostě dítě nedala do školy, aby si přivodila trestní stíhání potom následně přestupkové? Pane Lásenský, prosím vás. Že vy jste... Můžeme se už dostat k tomu, aby se vyjádřili jenom... to stanovisko, aby paní Tomanová se nějakým způsobem vyjádřila. Já to potřebuju. Já vím, ale mně se... A dávám jí prostor. Já vám to věřím, to ale mně se... To je právě ve prospěch paní Tomanové. Ale neudělal to ani ten policista, neudělal OSPOD a neudělal se to ani vy. Pořád zprostý obviněný se má tady někde prostě vyviňovat. A to je špatně. To je prostě špatně postup úřadu, protože úřad musí postavit, protože vy jste povinni ty důkazy shromažďovat, kdyby to v trestním, tak to má samozřejmě policie a státní zástupce, ale vy musíte dát ty na misky váh, musíte dát pro a proti. Prostě jestliže, jako bych řekl, paní Tomanová něco udělala, tak ono to musí mít vlastně, proč to udělala. Jo? No, tak mi to dneska řekněte. Dneska ten prostor k tomu máte. Ale od toho jste ví? Od toho tady nejsem já. Já jsem o to, aby potom posoudila všechno, co je ve spisovém materiálu. Aby posoudila to, zbytečně. Co vy do toho spisového materiálu založíte. Prostě mě se nelíbí, že všichni úřady jenom mají jenom zprostě člověka obviní a následně ty se z toho vyviňují. A to je špatně. Prostě vy a hlavně ten policista a státní zástupce postupují úplně špatně. Úplně. Protože pořád my si jako obyčejní občané se máme pořád vyviňovat a to je vy tady potom nemáte na těchto místech co dělat, protože vy jste povinni, než vůbec... Takže budeme dneska vůbec... Budeme, tak dobře, tak prostě jste nic neschroma... Takže dobře, takže napíšeme, že úřední osoba... Když jste potom napište v nějakém vyjádření. Ne, tak však protokolujete. Prostě já jsem se vás ptal, abyste mě odpověděla, že jste žádné z vlastní iniciativy prostě neučinila, žádné kroky, kdybyste skromali... Já jsem pozvala svědky, mám tady nějaké listinné důkazy, mám tady vyjádření a to víte moc dobře sám, určitě co v tom spise všechno je. Dobře, tak jenom napište, že... Prostě jste zmocněnci nepředložila žádný důkaz svědčící to, že jste... Já vám nemám co předkládat, žádný důkaz.
Já si chci jenom zaprotokolovat. Máte to nahrávané. Ale proč to nemůže být v protokole? A to, toto je protokol ústním jednání, já tady nebudu ano, psát tak napište, něco, že já jsem něco neudělala. Že policie České republiky, státní zmocněnec dál uvádí, že státní aparát v tomto případě, policista, víme jeho jméno, aby to byl Radek Šikula. Moment, já tady mám někde i ten státní zástupce. Papoušek. Jo. Státní zástupce pan Papoušek. Uh-huh. A následně oprávněná úřední osoba, paní Staníková. Selhali jako státní správa. Protože neshromažďovali důkazy, které mají být postaveny na druhou misku vah, tedy důkazy svědčící ve prospěch obviněné. Tyto důkazy lze odvodit jednoduše pokud tyto úřední osoby zjistí motiv jednání obviněné. Nebo obviněné v tomto případě. Motivem v tomto případě obviněné bylo, a teď to řekněte svými slovy, chránit zdraví svého dítěte. Takže motivem v tomto případě obviněné chránit zdraví své v tomto případě tedy. Přijde, tak to je teď co. No to je, já, abyste slyšela, abych no. Já přesně za protokola motiv jednání obviněné. Obviněná řekla, chce chránit zdraví dítěte. A teď pokračujeme dál. Na základě tohoto motivu se dostáváme do rozporu a to matka chce chránit zdraví dítěte a vláda chce také chránit zdraví dítěte. A na základě tohoto rozporu by orgány činné v trestním řízení měly shromažďovat důkazy, kde je rozpor a která strana jedná nezákonně. Toto vyše uvedené tvrzení platí i pro úřední osobu paní Staňkovou. Tato úřední osoba na základě dotazu zmocněnce
nepostupovala. A nechcete si podat třeba nějakou stížnost? Nechceme, dívejte, já jenom... Možná píšu něco, co prostě vůbec fakt se jako netýká tady té věci, nebo je to tak jako okrajově, abych potřebovala... No týká se to vaší osoby, protože by se nelíbí... Ale tak to podejte teda nějakou podjatost nebo nějakou ale stížnost. Takhle postupují obecně všechny úřední osoby. Jo, takhle, takže já tady píšu i jako za jiný úřady vlastně... No v podstatě, toto je příklad... Jako ne, to je příklad vašeho postupu. A takhle postupují prostě všechny úřady. Jo. No, vy to hlavně, aby to bylo... Já chci, aby to bylo za protokol. Aby to bylo hlavně, abyste byli... Aby občané věděli, proč se pořád mají bránit jako zprostí obvinění, když právě selhávají tyto úřední osoby a obtěžují zbytečnými... Já nevím, jako normální, nebo občané, kteří jako sem se nedostanou jako obvinění, tak se nepotřebují obhajovat. Prostě. Vy to možná pochopíte, až budete sedět tady na této straně. Je to možný. Ano, dobře. No, ale... Takže kde jsme skončili? No. Ještě mě můžete tu poslat, tam je poslední? Tato úřední osoba na základě dotazu zmocněnce nepostupovala? Na základě výše uvedeného, to znamená neshromažďovala důkazy, kde by vyvrátila, kde by vyvrátila rozpory, že vláda chce chránit zdraví dítěte, a matka taky. Tyto dva postupy by měly být v souladu. A neměl by zde být rozpor. Tak. Tak a toto je teda ta, vaše vyjádření, ne. Konstatování, nebo je to jako stížnost, tak. Nebo jako podjatost, ať to nějak vyřešíme. Zmocněnec tedy bude předkládat důkazy. Na druhou stranu misky vah, do misky vah. Takže jak zmocněnec bude tedy předkládat důkazy? Které budou svědčit ve prospěch obviněné. Prvním důkazem je zákon číslo 240/2000 sbírky. Je to krizový zákon, protože v době, kdy matka páchala tuto trestnou činnost, byl v určitém období vyhlášen. Ale to domnělo trestnou činnost. Nebo vy už to máte jako, že to je trestná činnost? No tak byla... No ne, to jako byste vám to bylo sděleno, že jste podezřelá z trestného činu, takže prostě jste páchali, říkal to OSPOD, řekl to policista, prostě neustále vy jste viněna, že pácháte trestnou činnost, protože jako... Ale tak to byste asi byli u soudu někde, kdyby to byla trestná činnost, tady jsme na přestupku. Přestupkové řízení je malé trestní řízení, takže... No to je takové, jakože... No, takže prostě mi to chápe. Takže páchala tuto trestnou činnost. Tak napište teda údajnou trestnou činnost, no, že je to přesně. Ještě jednou to přečtěte. Takže je zákon, protože v době, kdy matka páchala tuto údajnou trestnou činnost, byl vyhlášen nouzový stav. V době nouzového stavu platí ustanovení paragrafu 31 odstavec 3, kde je napsáno, že fyzická osoba pobývající na území ČR má za povinnost podle odstavce 3 písmeno C
strpět omezení vyplývající z krizových opatření, stanovených v době krizového stavu. Stanovených v době... V tomto případě jsou to... Kde máme ty mimořádná opatření? Tam byly specifikovány jde o mimořádné opatření. Číslo. V případě jde o mimořádné opatření. Mimořádná opatření. MZDR 15757. 15 kolik? 15757 / 2020 / 56 / velký min / kan ze dne 30. července 2021. To stejný, ale tam bude místo té 56, 58, jenom opak. Jo, to stejný jako jenom tak, jak je ta 50. Můžete to ukázat? Jo, to je tady to. Pak to tam bylo. Tam 58, ano, a ještě tady toto opatření. A to je ze dne 27. srpna se dívám. Ano. Takže stejné číslo, akorát tam bylo 58. 58. Ze dne 27. srpna 2021. Uh-huh. A pak tady toto MZDR 14601/2021. 19. Tady tohle z toho. MZDR 14600 / 2021 / 19 / Minkan. Ze dne 20. srpna 2021. Když si tyto mimořádná, když si přečteme záhlaví těchto mimořádných opatření, tak je tam uvedeno, teď dejte uvozovky, Ministerstvo zdravotnictví jako správní úřad podle paragrafu 80 odstavec 1 písmene G zákona číslo 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví a teďka tam udělá tři tečky, protože to jsou jenom toto, nařizuje postupem podle paragrafu 69 odstavec 1 písmeno I
a odstavec 2 zákona číslo 258 sbírky. A odstavec 2. Odstavec 2 zákona číslo 258/2000 sbírky. K ochraně obyvatelstva. O ochraně obyvatelstva. K ochraně. K ochraně obyvatelstva. A prevenci nebezpečí vzniku a rozšíření onemocnění COVID. Jo, pardon. Prevence nebezpečí vzniku. I odstavce 2. Odstavce 2, zákon číslo 258. Ochraně obyvatelstva a nebezpečí vzniku. A rozšíření onemocnění COVID-19 způsobeného novým koronavirem SARS-CoV-2. Toto. Každý by to napsal, jak tady je tady tyto věci. Mimořádné opatření, konec pozovek. Co jste tam ještě dodával, tady za tímhle, jak jste napsal tady ten koronavirus SARS? Tak... Toto mimořádné opatření. Toto mimořádné opatření. Jo, toto mimořádné opatření. Konec uvozovek. To znamená, jo, tak teďka, jo. Takže konec uvozovek, takže dál. To znamená tyto mimořádná opatření, že tyto mimořádná opatření mají chránit zdraví občanů a toto tvrzení vychází nebo je, ne, nevychází, ale je zhodné. A to tak prostě není zhodné, no? Je zhodné se zákonem číslo 258/2000 sbírky. Musím podívat. Tento zákon byl vytvořen k ochraně a podpoře veřejného zdraví. Takže my teďka tady, teďka mimo jako protokol, abychom, to znamená, matka tady tvrdí, že chce chránit zdraví dítěte a máme tady rozhodnutí úřadu, který tvrdí to tež. Ano, tvrdí to právě v těch mimořádných opatřeních, tvrdí to i zákon číslo 258/2000 sbírky a protože teďka je tady ten rozpor, tak my se pokusíme osvětlit teda, proč matka odmítla vlastně plnit tyto krizová opatření a že třeba tato krizová opatření byla vydávána v rozporu se zákony. Ano? Tak
Důvodem, proč matka odmítla plnit výše specifikovaná mimořádná opatření, je z důvodu, že jí to umožňuje zákon číslo 240/2000 sbírky. Zákon 240/2000 sbírky ve stejném paragrafu, jak byl výše uveden, tedy paragraf 31, odstavec 4, kde je uvedeno, že plnění povinností uvedených v odstavci 3 může fyzická odstavci 3 může fyzická osoba odmítnout, čárka, pokud by jejich plněním ohrozila život nebo zdraví vlastní nebo jiných osob, anebo pokud jsou i povinnosti, nebo pokud, pokud jsou povinnosti jí ukládané v rozporu se zákonem. Nyní se vyjádříme k té první části, to znamená, že to ohrožuje na životě jí nebo osobu obviněnou a osobu blízkou. A lze předpokládat, že pokud to ohrožuje tyto dvě osoby, bude to ohrožovat i ostatní občany, že to ohrožuje osobu blízkou, je patrné i z výslechu nezletilého učiněný nezákonně učiněného na policii ČR. My jsme tam dali nezákonného, jo? Dali jsme tam... Že to ohrožuje osobu blízkou, je patrné i z výslechu nezletilého, učiněného na policii ČR. Nezákonně učiněného na policii ČR, kde nezletilý sám vypovídá, jak ho to poškozuje. K tomu, že je to poškozující, je patrné i z důkazu, který založíme do spisu,
ve kterém je uvedeno založíme do spisu, ve kterém je uvedeno celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6 bodů, proč je zakrývání dýchací cest škodlivé. Zmocněnec upřesňuje, že respirátor nemá chránit před virem, ale má za úkol dusit. Občany. Jenom to tady přečtu teďka, vy to budete mít v tom papíře, tak já jenom přečtu, proč je to špatně. Zakrytí dýchacích cest, proč není jediný důvod k jejich nošení a jaká rizika jejich nošení skrývá. Opravdu chceme vystavit děti ohrožení jejich zdraví? Kdo ponese odpovědnost za zdravotní a psychické následky nošení masek? Co je to rouškový syndrom? Prokazatelně a měřitelné zakrývání dýchacích cest vede k zvýšení obsahu CO2. To tam budete v tom papíře. A já tam vám píšu, že točte to tam. Jo, dobře. Obsahu CO v krvi a snížení koncentrace kyslíku v krvi až o 20%. Kyslík je nezbytný pro funkci všech buněk. Zvýšená poptávka je zejména v mozku. Vdechování vydechnutého CO2 může být životu nebezpečné, potvrzení odborníky z Národního ústavu zdraví. Deprivace kyslíku, teďka druhý bod, deprivace kyslíku v krvi může vést k trvalému a nezvratnému neurologickému poškození a k možnému snížení IQ u dětí až o 5 až 20%. Nošení masek je doprovázeno nepřehlednutelnými klinickými příznaky, ataky, paniky, závratě, dvojité vidění, bolesti hlavy, zpomalené reakce, změny v krvi, duševní, možná i následně neurovegetativní postižení a další. Jde o tzv. Rouškový syndrom, ODMS. Maska se stává ideálním kultivačním místem pro množení mnoha patogenů, včetně plísní, které jsou zpětně vdechovány a mohou způsobit závažná respirační a další onemocnění, včetně sekundárních bakteriální pneumonie, která může skončit smrtí. Na rozdíl od zcela minimálního ohrožení dětské populace onemocněním označením COVID-19. Maska nezabrání úniku aerosolu, který člověk vydechuje. Řada masek a respirátů byla v D-testu označena za zdravotně závadná, například Unimed, Union, Medical, částicový respirátor, DUU, filtrační respirátor. Nemluví o maskách volně prodejných bez obalu a opakované nošení jedné masky a nošení masek na lokti, v kapce a podobně. Takže to vám tam potom založíme. Takže já ho mám totiž jenom, když tak si ho potom okopírujete z důvodu, já to mám jenom jedno, že to. Jo? Takže to je proč toto. Pak tady mám další důkaz, proč občané tady psali paní Svrčinové, pověřené hlavní hygieničce, proč vlastně tady toto taky škodí, takže ono v podstatě to opakuje tady tohle z toto, ale jenom toto je jenom důkaz o tom, že hlavní hygienička o tom věděla a nečinila, takže tak opět. Takže to je nějaké vyjádření občanů? Občana, ano, jiného občana, jako proč je to špatně. Takže to je, co se týká ohrožování zdraví. Ano. Tyto opatření můžeme ještě teďka teda zaprotokolovat. Že tyto opatření, tato opatření ohrožují občany ještě z jiného důvodu. A to, že je ohrožují jako národ.
tyto opatření způsobí závažné zdravotní problémy, ale i následky. Závažné zdravotní problémy, ale i následné zdravotní problémy z důvodu odložené zdravotní péče. Ale co je podstatné, ničí ekonomiku a státní podnikatele a národní podnikatele ekonomicky. Národní podnikatele ekonomicky. Ano. Což je ohrožena opět zdraví, protože se stres. Tak já myslím, že tady v tomhle bych ani jako s vámi v rozporu jako nebyla, já právě nevím. No ne, já jenom předkládám důkazy, proč to je zdraví ohrožující. To jo, tak ale teď řešíme, je, no. Ne, jenom to zaproto. Takové jakože fakt obecné věci. No ne, my musíme předložit, proč je to zdraví ohrožující, ano? Snažíte se prokázat, proč vlastně paní Tomanová neposílala své. Ne. Já chci prokázat, že někdo. Řešíme. Ne, my tady prokazujeme teďka, že někdo nemá pravdu. Buď vláda nemá pravdu, že ty opatření neřeší to, co říkají, že chrání to zdraví, anebo na druhé straně paní Tomanová vlastně jedná protiprávně, že nechrání zdraví svý dítěte. Ano, to znamená, někdo z těchto dvou nemá pravdu. A my chceme teďka prokázat, proč paní Tomanová má pravdu a naopak ty opatření jsou proti zdraví tohoto národa. Tak jste řekl národní podnikatel ekonomicky, což je opět zdraví poškozující. Na základě z důvodu stresu a sociálních dopadů. Rozpady manželství a tak dále a tak dále. Rodin a podobně. Tak, a teď protože ten odstavec 4 má dvě části, tu jsme se tady jako pokusili jenom tak naznačit, proč je to zdraví ohrožující, a teď jsme se věnovali té druhé části. To znamená, že ty ukládané povinnosti jsou ukládané v rozporu se zákonem. Ano. Takže co tam teď napsat? Dále chceme prokázat, že tyto opatření jsou vydávána v rozporu se zákonem. V rozporu se zákonem. Toto tvrzení vychází z trestního oznámení. Vy jste ho taky podali, že to trestní oznámení, tady tohle z toto. Tady toto. Jo. Jo. Vychází z trestního oznámení, které podal zmocněnec, ale i obviněná, a které zakládáme do spisu. Teda toto zakládáme do spisu. Tohle se můžu nechat. Ano, to si můžete nechat. Toto si jenom potom. Toto trestní oznámení bylo policií odloženo, nezákonně odloženo.
Ale co je hlavní, tak toto odložení je nepřezkoumatelné. Rovněž zakládáme do spisu. Jo, tady je to, že to je nezákonný. Já jenom, v podstatě bychom museli vypsat přesně, které paragrafy byly porušeny a policie to, aniž by to vyvrátila, tak to vlastně odbyla pouze jednoduchou větou, že... Kde to máme? Že neshledala. Předmět té podání neobsahuje údaje, z nichž by bylo možné učinit závěr o podezření, že ze spáchání trestného činu. Na podkladě výše uvedené skutečnosti bude vaše podání uloženo bez dalšího opatření pod výše uvedeným číslem jednacím. Ano, takže toto je celé odůvodnění, když my jsme museli uvést přesně paragrafové znění, které zákony byly porušeny a tak dále. Takže jenom, abychom věděli, jak postupuje policie České republiky. Teďka k té nezákonnosti těch vydávaných opatření. Podle zákona číslo, to je ten vlastně uvedeno v tom trestním oznámení, že v době... Tak co mám sát? Co tam máme, to poslední? Rovně zakládáme do spisu. Dostanu zakládáme. Nezákonnost vydávaných krizových opatření. Vydávaných mimořádných opatření. Spočívá v tom, že v době nouzového stavu nesmějí být projednávány zákony v legislativní nouzi, které se týkají nouzového stavu. Úřad může činit pouze to, co je mu zákonem povoleno. V tomto případě úřad pouze to, co je mu zákonem povoleno. A zákonem je Poslanecké sněmovně povoleno článku 8, odstavec je ta, že teďka vozovky po dobu stavu ohrožení státu nebo válečného stavu může vláda požadovat, aby parlament projednal vládní návrh zákona ve zkráceném jednání. Jmenovali jsme ten zákon 110 z roku 98. Ne, ty neřekl, co je zákonem povoleno a zároveň poslanecké sněmovně povoleno v článku 8 odstavec 1. Aha, tak tam musíme ještě předto dát ten zákon 110 z roku 98, ústavní zákon číslo 110 z roku 98, co je povoleno. Takže 110 z roku... 1998 sbírky v článku 8 odstavec 1. Já teď jenom na dovysvětlenou pro vás, že
tento ústavní zákon číslo 110 z roku 1998 má tři stavy. Nouzový stav, ohrožení země a válečný stav. Povoleno dát návrhy na zákony v legislativní nouzi může v případě ohrožení a válečném stavu. V tomto případě by vyhlášen pouze nouzový stav a tudíž poslanecké vládě nepřísluší podávat návrh, aby projednala některé zákony v legislativní nouzi. Uvedu příklad. V legislativní nouzi byl přijímán pandemický zákon, to je zákon číslo 94 z roku 2021, zákon 243/2021. Prostě byla na návrh vlády prostě byla projednána celá řada zákonů v legislativní nouzi, která se týkají právě nouzového stavu, a tudíž tyto zákony nemohou být zákonem. Ano? A policista, který toto šetřil, tu druhou stranu těch misek, by měl vědět, že zde byl porušen zákon a tudíž měl zahájit úkony trestního řízení k tomu, aby pomohl paní Tománové, že zákony, kterými se má řídit údajnými zákony, to znamená ty vládní nařízení anebo mimořádná opatření, takže vycházejí z nezákonných zákonů. Ano? A protože tak neučinil, tak bohužel nesplnil svoji povinnost tak, jak mu to prostě ukládá zákon, aby vyvrátil ty rozpory, že na jedné straně je tam opatření, které má chránit tento národ před neštěstím, a na druhé straně matka, která taky chrání své dítě před neštěstím, a tyto rozpory, když by vlastně dal na tu mísku vah, tak by jednoznačně se prokázalo, kdo tady páchá trestnou činnost, že to rozhodně není ta matka. Teďka k těm mimořádným opatřením. Ano, to znamená, teď jsem se bavil o zákonech přijatých za doby nouzového stavu, ať to byl rok 2020, 2021 a tak dále. Tyto zákony jsou neústavní, nezákonné, protože byly přijaty v rozporu s ústavním zákonem číslo 110 z roku 1998. Co se teď můžete psát dál? Co se týká mimořádných opatření, tak tyto mimořádná opatření jsou rovněž některá nezákonná z důvodu, že byla přijímána mimo nouzový stav. Nezákonnost spočívá v tom, že v době nouzového stavu vláda vydává nařízení, která jsou politickým rozhodnutím. To znamená, že to nejsou zákony. A politická rozhodnutí nemohou být přezkoumávána ani soudy, ani policisty, ani přestupkovými komisemi. Jediný, kdo má pravomoc přezkoumávat plnění těchto politických rozhodnutí, je dáno. Jediný, kdo má pravomoc přezkoumávat toto rozhodnutí. Tato mimořádná opatření, tak.
je konstatováno v paragrafu 33 zákona číslo 240/2 tisíce sbírky. Tak, to je konstatováno v paragrafu 33 zákona 240/2 tisíce sbírky. Pro toto tvrzení svědčí právě ustanovení paragrafu 31 odstavec 3 a 4, kdy tyto odstavce jdou zdánlivě proti sobě. V případě, že by to byl zákon, tak nelze připustit dvojí výklad. Dvojí zákonný výklad. Tyto ustanovení jsou tam právě proto, že tyto nařízení neprošly žádným legislativním procesem. Ustanovení jsou tam právě proto, že neprošly. Že mimořádná opatření neprošly legislativním procesem. Z toho lze teda dovodit, že obviněná nemusela tyto mimořádná opatření respektovat a naopak ti, kteří toto plnění po obviněné vyžadovali, páchali minimálně trestné činy zneužití. Páchali minimálně tyto trestné činy, a to zneužití pravomoci úřední osoby, a přisvojování si pravomocí úřadu. A protože toto bylo pácháno ve velkém rozsahu, lze dovodit, že tato opatření, včetně opatření legislativních, mají za úkol zotročit národ a přivodit jej do takového stavu, že je naplněna skutková podstata paragrafu 400 trestního zákoníku, tedy že na tomto národě je páchána genocida. Důkazem, že tyto mimořádná opatření jsou genocidní,
je zřejmé, že jsou vydávána i mimo nouzový stav, aby dlouhodobě ničila tento národ a jejich obsah je v rozporu s tvrzením, že mají chránit zdraví občanů a tohoto národa. Že mají chránit zdraví občanů tohoto národa. Ano, občanů tohoto národa. Tyto rozpory například spočívají v tom, že neobsahují návod, jak zacházet s údajně vysoce infekčním zdravotním materiálem, infekčním materiálem. Nemůžeme říci zdravotním, protože respirátor není zdravotní pomůcka. Je to pracovní pomůcka. Tudíž zdravotní pomůcka je to pracovní. Je to pracovní pomůcka. Tudíž není určena k ochraně zdraví. To, že tyto ochranné pracovní pomůcky jsou tyto ochranné pracovní pomůcky jsou životu nebezpečné, dokládá celá řada. Tyto ochranné zdravotní pomůcky. Pracovní. No. Že tyto ochranné pracovní pomůcky jsou velmi nebezpečné pro občany. Je zřejmé z celé řady amatérských videí, ve kterých je poukazováno na to, že se vyrábějí v nesterilním prostředí, že jsou neznámého původu, ale především obsahují nanočástice, které se za určitých podmínek rozmnožují, replikují. A jsou vdechovány tyto nanočástice do organismu. Tyto nanočástice obsahují i z těchto videí testovací tyčinky na PCR test. Napište některé tyčinky. Bohužel státní správa tyto amatérské důkazy
úmyslně ignoruje. A neprovádí svoje šetření. Z čehož vyplývá, že je zde podezření, že na této genocidě národa se může podílet i organizovaná skupina ve státní správě. Dále tyto mimořádná opatření neobsahují prevenci. To znamená, že zdravotníkům a těm, kteří tyto mimořádná opatření vydávají, je známo, že onemocní lidé, kteří mají nedostatek především vitamínu D, ale i C a minerály selen, zinek. Ale vlastně nechtěli jste, nepodávali jste třeba něco někam, jako že byste napadli? Víte, kolik... Uspěli jste s něčím někde? No, protože tady píšu, že do této genocidy se zapojila i státní správa. Nejenom já, to dělalo tisíce lidí. Podávali trestní oznámení, dotazovali se na ministerstvo a tak dále. To vám všechno tam ještě všechno uvedu. Prostě to, my jsme se snažili to zvrátit, tady tohle stotu, ale bohužel všechno, státní zastupitelství, policie, ministerstva, prostě všechno šlo tak, aby to prostě zamázli. To znamená, já vám to všechno, tady těch problémů je víc, proč ty opatření. Já vím jenom, že já právě fakt bych jako, já to jako chápu, jo, o čem mluvíte, tomu rozumím. A spíš se chtěla dostat k tomu, proč paní Tomanová neposílala dítě do školy, což... No však to k tomu se dostanu. Já chápu, že mě tohle všechno jako říká, to tomu rozumím. Ale toto jsou fakt spíš věci na to, aby říkáte, že jste to podávali a všichni vám řekli ne, prostě mimořádná opatření byla v souladu, prostě hudba. Ale my prokážeme, že to tak není, já jenom ještě to můžeme v klidu. Ale toto já prostě hodnotit jako nebudu. Pozor, protože, pozor, jste nucená to hodnotit, víte proč? Jo, ale že nebudu hodnotit jako něco, že řeknu, no fakt to bylo nezákonné. Ne, pozor, jestliže vy ten, já vím, a jestliže vy ten přestupek projednáváte, tak musíte konstatovat, že platil od 25. listopadu do 26. prosince nouzový stav. A jestliže paní Tomanová ze zákona měla právo toto odmítnout, tak vy jste povinna se zabývat i tím. Zabývat se tím budu, to jo, já. No ne, ale vím. Jestli vám jde jako o podstatu tady tohoto všeho, prostě těch nezákonných mimořádných opatření, že to je spíš otázka, nikam nám, proto se ptám, jestli jste to podávali. Ne, vy jste povinna, protože jestliže by... Ale jako nebudu hodnotit teď ano, a teď, že bych jako nikdo v celém státě neřekl, jo, bylo to nezákonné, ale tam mimořádná opatření byla nezákonná, a já, ne, já se vás ptám... na přestupku řeknu, no ono to bylo nezákonné, tak... Ne, no jo, ale paní Tomanová, teďka jsem vám jasně řekl, že využívala odstavce 4. A pokud vy ten přestupek projednáváte, já tak... se budu zabývat čím, co říkáte tady. To je směná, jenom jestli tak jako ze široka to tady chcete všechno... No ne, to protože... Pokud řeknete tvrzení, ano, mimořádná opatření byla prostě v rozporu, paní Topanová prostě se řídila odstavcem tím a tím, proto si na neposílala do školy, nechtěla, aby nosil teda respirátor nebo rušku. Mě spíš zajímá, proč jste třeba fakt si nezajistila nějaké to... Ale proč by to dělala, když to může odmítnout?
ze zákona má právo to prostě odmítnout a hotovo. Jako neřešte vůbec. Takže potom, mě jde o to, potom, když řeším další věci. Já to chápu. A mě jde o ty věci, které vlastně, jestli jste byla se ve škole pak domluvit na tom, aby to dělala zajištění. Já bych to napřed, já vím. Ale já bych... toto je jako ta konkrétní věc. Ne, to se, to vy jenom nechápete, že paní Tománová teďka prokazuje, že ukládané její povinnosti jsou v rozporu se zákonem. To znamená, že policista, který vyšetřoval její trestný čin, kdyby si zjistil její motiv trestného činu, tak by musel dojít k těmto rozporům. A na základě těchto rozporů by musel učinit kroky k tomu, aby vysvětlil v rámci trestního řízení tyto rozpory. To znamená, proč paní Tománová úmyslně páchala trestnou činnost, a nebo teda je to jinak, že ona naopak chránila to zdraví svého dítěte a trestnou činnost páchala vláda. Já to dovolím, pane Vlasnický. Úplně jednoduše vám povím na ty otázky, které jste teď položila. Když já to může zaprotokolovat. Domluvíme se, když tak to zaprotokujete. Já jsem postupovala přesně tak, jak mi zákon ukládal umožňoval. Udělala jsem absolutně všechno. Se školou jsem se domlouvala, s lékaři jsem se domlouvala. Já vím, ale toto bych potom ještě uvedl jako další tvrzení. Napřed mi musíme... To bude určitě, jo, to mi je jasné, že teď to bere tak ze široka řešení. A pak ještě sklouzneme, že i paní Tománová vlastně konala i jako tak, jak ji ukládá školský zákon. Ano? Všechno jsem dodržela, udělala se to, co mi ukládá, ale i to, co mi umožňoval ten zákon. Využila jsem všeho zákonnou cestou. Nejsem si vědomá, nebo necítím se vinná za to, že chráním svoje vlastní dítě. Sebe a svoje vlastní dítě. Jak mě dal ty zameškaný hodiny. Tam nemá žádnou zameškanou hodinu. Omluvené. On má omluvené, ale já jsem... Já bych to prosím vás, fakt já bych to... To potom rozvineme až v rámci už samotné skutkové podstaty. Jo, já bych teďka... Ráda k té skutkové podstatě už nějak jako dostala. Teď řešíme minerály. Ne, my teďka řešíme to, že ty opatření jsou nezákonné a pokud jsou nezákonné, tak nikdo je nemusel dodržovat. Ano? A tudíž ona se nemohla dopustit protiprávního jednání. Uh-huh. Takže, no. Mají nedostatek především vitaminu D, C a minerály. Tak. A minerály. Tak. Dalším důvodem, proč je zřejmé, že tyto opatření mají genocidní charakter, je ten, že vládě, parlamentu, s odborným úřadům, jako je SÚKL, Státní ústav kontroly. Státním úřadu pro kontrolu SÚKL, jako státní. Jo, já to napíšu. Jo. Hygienikům bylo známo, že léčba covidu na jednotkách intenzivní péče toho covidu bych dal do uvozovek, protože to ještě je další potom do uvozovek jako toho covidu je úspěšná až z 80%, když pan, ten poslanec, jak se jmenoval? Volný blok, volný. Jo. Když pan... Léčba covidu na JIP je úspěšná až z 80%, když poslanec, pan Volný, oficiální cestou předal těmto institucím, teď dejte do ozovek, košický protokol pana doktora Terekyho, maďarsky přehlasovaný.
Tereky, jo? Konec uvozovek? Jak bylo to jméno? Tereky. Tereky. A přehlasovaný tam je to, že? Který pracoval na JIPu v Košicích a který pomocí tohoto protokolu měl statisticky prokázáno, že ze 100% hospitalizovaných na COVID, zase uvozovky COVID-19, odcházelo domů. Ještě počteno. 100% hospitalizovaný. Odcházelo domů. Na JIPu, jo? Ano, na JIPu. Odcházelo domů. 80% pacientů. V České republice tyto procenta neměla tyto příznivé ukazatele. Já totiž nevím, kolik u nás, já totiž nemůžu specifikovat, kolik nám tady umíralo na JIPu lidí, jo, z těch hospitalizovaných. Jo, já neznám tu statistiku, protože ta nebyla nikde zveřejněna. Jo, kolik lidí hospitalizovaných na JIPu v České republice, tak kolik jich zemřelo a kolik jich odcházelo domů. Tak, teď, takže tam jenom zaformulovat. Ještě jednou statisticky přikázáno, že ze 100% hospitalizovaných na JIPu odcházelo domů 80%. A v České, napište, v České republice tato procenta byla obrácená. Obráceně. Takže tyto údaje teda byly odkud, z které země tady, co jste teď udali? Ze Slovenska. A pan Volný oficiální cestou požádal pana Terekyho a on to předal do poslanecké sněmovně, předal to SÚKLu, předal to prostě na všechny instituce, aby začali naši lékaři v době nouzového stavu léčit tímto postupem. Ano? Přičemž ten lék, kterým se tam používal, byl schválený. A vlastně i v době nouzového stavu, tak jak se ukázalo, tak poslanecká sněmovna přijala, že se můžou používat léčiva, která neprošla ještě zkušebním testem. Ano, takže v tomto případě tam byl používán lék, který byl znám a tudíž nebyla tam žádná neznámá a přesto tyto úřady prostě neposvětili, aby v těch nemocnicích takto postupovali. To znamená, oni neměli zájem, aby lidé se uzdravili. Ano. Takže jsme skončili, že ta byla čísla... 100% byla obráceně. Obráceně. Rovněž bylo ve sdělovacích prostředcích alternativy známo, rovněž bylo ve sdělovacích prostředcích alternativy známo, že pan Calábek úspěšně vyzkoušel na léčení covidu. Ano. Antabus. Ve spojení ještě s dalšími minerály a rovněž tato skutečnost byla ignorována. Tento léčebný postup, spíš tak, ne skutečnost, ale tento léčebný postup, nebo možný léčebný postup
léčený postup byl ignorován. Tam se to jmenovalo napište ignorován, ale naopak ještě byl cenzurován. Že byl ignorován a ještě cenzurován. Cenzurován, ano. Kdy toto návodné video bylo mazáno a prohlášeno za konspirační. Že to dále tyto mimořádná opatření jsou nezákonná z důvodu, že sám virus nebyl izolován. Což potvrdilo Ministerstvo zdravotnictví na základě zákona 106/1990. Potvrdilo i ministerstvo zdravotnictví na základě zákona číslo 106 z roku 1999 sbírky. Nám řešit ještě třeba laboratoř v Číně nebo tak. No, to se k tomu taky dostaneme. Aha. Zásadové sbírky. Další důvod nezákonnosti mimořádných opatření spočívá v tom, že pokud vznikla pandemie, je zřejmé, že pokud neprovedeme a pokud příslušné řídící orgány neprovedou technicko-organizační opatření, v tom směru, aby tento údajný virus se nemohl šířit ze zahraničí, tak všechna opatření z těchto mimořádných opatření, která plynou z mimořádných opatření a která směřují pouze k občanům, jsou plýtvání prostředky a ničení ekonomiky. Když neuzavřem hranice, aby tento virus nemohl být přenesen zpět do očištěného nebo dekontaminovaného. Aby tento virus nemohl být přenesen zpět do očištěného, dekontaminovaného prostoru. Tato opatření mají smysl pouze tehdy, pokud prostor, který chci očistit, musím nejdříve uzavřít, abych
zabránil přenosu zvnějšku tohoto území a společně s kroky nebo s opatřeními provedení uvnitř tohoto prostoru a společně s kroky konanými uvnitř tohoto prostoru mohu toto území očistit. Tyto mimořádná opatření pouze směřovala na povinnost směrem zevnitř, pouze směřovala na povinnosti směrem uvnitř, ale nebránila to území od infikování zvnějšku. Bylo to zřejmé i ze sdělovacích prostředků, kdy v Anglii... prokazujeme, tak abyste pochopila z toho, proč... Já to chápu, co mi říkáte. Prostě jo, protože třeba v Anglii se objevil nějaké delta, nebo co to bylo, a v zápěti ta delta byla v České republice. A my jsme znovu museli vykládat prostě, no. My se potřebujeme dostat k tomu. Od začátku jsem věděla, že k tomuhle to bude směřovat. Od začátku jsem věděla, že budeme řešit roušky, respirátory a tady já bych to teda opatření. Taky jako, já bych se k tomu chtěla vyjádřit, ať policista se nedostavil. Postoupil to sem a já jsem prostě... Dobře, ale tento policista, pokud by, pracoval, pokud by konal tu práci svoji tak, jak má, kdyby ty úřady konaly tak, jak mají, tak my jsme tady vůbec nemuseli sedět, protože už dávno by byl někdo úplně jiné zavřené, protože tady paní nemá tady vůbec co hledat. A tomuto národu byly způsobeny velké ekonomické a zdravotní a včetně životních ztrát. No to není jasný, protože vy byste měli konat. Proč tady obtěžujete tady občanku? Protože přišel nějaký podnět z policie a já potřebuji teda zjistit, jestli zda k čemu došlo. Proto tady jsme, aby jsme to zjistili. Já na vás nedívám, a je to taky ze zákona, a ani já se na vás nedívám jako na osobu, která jste se toho dopustila. Vy podmluvíte o trestném činu, jsme tady kvůli přestupku. Kdyby byl trestný čin, tak to ten policista pošle jinam. A když je součástí? Čeho je to je zločinecké skupiny, protože on nechce šetřit tyto trestné. Ale to je vaše tvrzení, že je součást nějaké zločinecké... Trestný čin? Ale, dobře, o tom jste přesvědčeni. Trestný čin, ale já jsem o tom, přesvědčen. Že paní Tomanová se trestného činu žádná nedopustila. Nikdo ji tady neobvinuje z trestné činnosti. Je tady, že řešíme přestupek. A já se potřebuji k tomu prostě dostat. Paní Tomanová, určitě mi... Myslím si, že mi řeknete, že jste fakt dělala všechno pro to, ve prospěch vašeho dítěte. Já jsem si toho vědomá, nebo jsem přesvědčila. Rozumím tomu, že jste ho tam neposílala, uvedli jste mě jako rozsáhle, teď zabýváme se fakt tady ekonomikou země a podobně. To se můžeme bavit úplně mimo. Dobře, ale jestliže mi prokážeme ta tvrzení, které jsem tady uvedl, tak vy to musíte zastavit, aniž by cokoliv paní Tomanová prostě řekla. Dobře, tak pokud paní Tomanová mi k tomu nebude chtít vůbec nic říct, ale to k tomu jsme neřekli. Věcem, tak prostě ale vy byste měla teďka přerušit to řízení do doby, než se prokáže, že tyto opatření jsou nezákonná a pak to můžete skrčovat. Nezávisle, já vím, že vy byste z toho chtěla utít s tím, že paní Tomanová řekne, že ještě provedla to a to, což jsou důkazy samozřejmě v tom ve spise, že se snažila a tak dále, ale mým zase zájmem je, aby ta trestná činnost prostě byla zastavena. Aby ti zločinci, kteří páchali tady prostě trestné činy vůči tomuto národu, tak aby to ptám, za to nesli... Jste všechno udělali proto, aby teda jste řešili tady tyto věci? Řešili jsme to, oznamovali jsme to, oznamovali jsme to policii, oznamovali jsme to státním zastupitelství. Šel jsem osobně to podat na policejní prezidium.
nebylo mi to umožněno. Šel jsem na ministerstvo vnitra, nebylo mi to umožněno. Šel jsem do poslanecké sněmovny, nebylo mi to umožněno. Do jejich výboru, nebylo mi to umožněno. Šel jsem po všech soudech, nebylo mi to umožněno. Tak můžete mi říct, co jsem měl ještě udělat? Já vám neříkám, co jste tam, co jste udělal. No ale nejste z toho taková znepokojena, jestliže já jdu podat takový trestní oznámení a nikdo to ode mě nechce převzít. Tak já mám být znepokojena. No samozřejmě. Aha. A ne. Že jsou tady porušovány zákony a někdo z těch vrcholných orgánů to nechce šetřit? Takže paní Tomanová, budete mi chtít k tomu něco říct konkrétně k těm věcem, které si děli tehdy? No, asi se vyjádřím, ne? Já ještě přemýšlím tady k těm mimořádným opatřením. No tak já si myslím, že jsme tam jako v podstatě na toho, co se týká nezákonnosti těch mimořádných opatření a vůbec přijatých zákonů a prostě všeho. A v podstatě jsme to označili, že vy jste se stala obětí prostě trestných činů, že tento národ prostě má plnit nějaké povinnosti, které jsou v rozporu nejenom se zdravým rozumem, ale způsobují tomuto národu obrovské prostě ztráty ve všech směrech. Ano? A jenom na dokreslení toho, že tady s vámi bylo zahájeno trestní řízení, které vůbec nebylo zahájeno trestní řízení. Tady s paní Tomanovou vy dělali úkony. No, říkám, že bylo zahájeno na základě podnětu OSPODu, který neměl k tomu, které neměl vůbec k tomu žádný podklady, informace a byla tam stát té pracovnice, která sama, jako bych řekl, křivě někoho obvinila, protože k tomu neměla prostě žádné skutkové věci. Tak to už jsme si říkali, minulý podnět to tam. Tak místo, aby ona byla trestně stíhána za křivé obvinění, tak do dneška s ní nebylo zahájeno žádné řízení. Že policista tam dělal úkony, které neměl dělat vůbec, jo, neměl vůbec nezletilého vyslýchat, byly přiděleny opatrovní, které ze zákona i nemohly být přiděleny a tak dále. Prostě tam se postupovalo neustále všechno špatně a toto má ten člověk strpět ještě na Vánoce. Já vám to řeknu takhle. My už teďka děláme mimořádná opatření, protože jsem vyčerpal všechny řádné zákonné prostředky k tomu, abych sjednal tady zákonnost. Protože mě to bylo odmítnuto, znemožněno, proto už jsme v režimu článku 23 listiny základních práv a svobod a musíme využívat mimořádných zákonných prostředků. To znamená, že já už trestné činy nemá cenu vůbec na policii oznamovat, protože policie to už je jeden velký organizovaný zločin. Vy jste mě neposlouchala. Já se tam kam teda s tím jdete. Vy za starostou. Za starostou. Starosta, ano. Mm-hmm. A víte proč? Protože to jsou ty mimořádné opatření, zákony. A je to ten zákon, který jsem tady vám teďka četl, ten zákon číslo 110 z roku 98, že v případě, že policie je ochromena, tak to je velké bezpečnostní riziko, protože z tohoto zákona číslo 110 98 je patrno v článku 3, že bezpečnost České republice zajišťují ozbrojené síly, ozbrojené bezpečnostní sbory. Nikdo jiný policii nemůže nahradit. A pokud ta policie je ochromena, že už nechce šetřit závažné trestné činy, které přerostly už v likvidaci tohoto národa, tak pochopte, že to závažné bezpečnostní riziko a tudíž musí být aktivovány mimořádné zákony a to je ten právě zákon číslo 110. Ano? Takže a tam je umožněno vyhlásit stav ohrožení, protože není tady zjednána prostě už bezpečnost a zákonnost této zemi. A pokud oni ty mimořádná opatření měli vyhlásit, tak měli vyhlásit stav ohrožení, aby mohli uzavřít hranice, aby se nikdo nepřenášel ten vír. My jsme to území mohli očistit a mohli jsme tady žít normálním životem. Místo toho to bylo jenom furt, dezinfikujte, dělejte všechny opatření, hranice necháme otevřeny a kdokoliv prostě z nepřátel, protože ne všichni jsou nakloněni České republice, se mohl ten vír rozšířit a tak dále. Takže my jsme vynakládali miliardy za něco, že v zápěti nám to celý někdo zboural. Ano? A to samozřejmě za přispění policie, protože ona věděla, že tady prostě ta trestná činnost páchala, že jsou to vyhazovány peníze do vzduchu a nic s tím prostě nedělala. Takže jenom abych dokreslil, že paní Tomanová tady nemá vůbec co dělat.
A vy jako osoba, která zahájila tyto úkony v přestupkovém řízení, tady tyto informace jste si měla zjistit na základě těch rozporů a na základě toho jste měla spustit. Paní Tomanová, budete se chytrat v té věci nějakým způsobem vyjádřit? Aspoň těm základním prostě komunikace škola, komunikace OSPOD. Takže teďka bych teda uvedl, že tady jsme teď prokazovali, že to ohrožuje na životě a zdraví, že ty opatření jsou neústavní, nezákonná, že tady prostě je tady páchán jeden velký zločin, ale i přesto paní Tomanová se snažila... To jsme prokázali, že tato mimořádná opatření... jsou nezákonná. No, prokázali. Doložili jsme důkazy o tom. Jo? My jsme doložili důkazy. Jo? O tom, že jsou nezákonná, o tom musíte rozhodnout vy. Takže tímto jsme doložili důkazy, že tato mimořádná opatření jsou nezákonná. A že ji ohrožují na zdraví. Na zdraví. Ve smyslu celého ustanovení paragrafu 31. Odstavce 4 krizového zákona. Přes toto, kdy zcela evidentně selhala státní správa a její kontrolní mechanismy, Přesto selhala státní správa a kontrolní mechanismy, paní Tomanová postupovala dle platných zákonů a snažila se aspoň v rámci sebe využít zákonů ve svůj prospěch. Využít zákonů ve svůj prospěch tím, že činila i na úrovni školy kroky, které ospravedlňují, že se nemohla žádného protiprávního jednání dopustit. Takže činila i na úrovni školy kroky, které ospravedlňují její konání, že se nemohla dopustit protiprávního jednání. Naopak, ti, kteří neslyšeli a neviděli, tak páchali a páchají protiprávní jednání a dosud vůči těmto osobám není postupováno v souladu s právním řádem ČR. Tyto kroky paní Tomanové spočívají v tom, že, a teď to můžete říct, co jste všechno dělala. V bodech. Tak to není poslanou stranu žádným včera a teď už budu psát vyjádření prvního, jsem obviněné vlastně, co se tady k tomu pojete. Takže syna jsem omlouvala řádně. Do školského zákona. A vždycky ta omluva byla jako písemně, ano, datovou schránkou směřováno přímo na ředitele školy pana Modlíčka. Směřováno ředitele, jo? Ano.
omluva byla. Ona se de facto opakovala, jo? To vám takhle řeknu, musím si nějak sformulovat slova, vzhledem k tomu, že synovi byl vstup do školy zakázán panem ředitelem. Takže jsme se odvolávali stále na stejný důvod. To znamená, vy jste dítě vedla do školy a tomu, to znamená, že když tak můžete zapomínat, že matka vedla dítě do školy. Mám to zvládne, já tam jaký. Takže já jsem syna vždy řádně do školy, vždy vedla řádně do školy. Ano. Do školy řádně to vedla. Mhm. Ale byl mu znemožněn přístup. Ale byl znemožněn panem ředitelem Motlíčkem. A tento zákaz jsem obdržela i písemně. A tento zákaz jsem obdržela i písemně od pana ředitele. Tak, vy jste nás zavedla teda do školy a syn, tak jste mi nasadil roušku na respirátor. On si třeba, takhle, to vám řeknu mimo, on si nasadil, ale pak si ji sundal, protože se mu v tom špatně dýchalo. To mu vedla i u toho výsledku. To se mu vedla i u výsledku. Během vyučování nebo během toho, když se pohyboval ve škole? Když se pohyboval ve škole, on třeba stačilo, než došel do šatny, tak už prostě měl oteklý oči, špatně se mu dýchalo, tak si ji hnedka sundal. Byl mu znemožněn přístup na záchod a podobně. Roušku. Nasadil při vstupu do školy. Ano. Při vstupu do školy. Ale téměř okamžitě si ji sundal, protože mu působila problém. Takže si vykoladoval vlastně celkově ten písemný zákaz, takže na to konto já jsem vlastně omlouvala syna stále se stejným odvolením. Ale do toho vyučování ani nedošel syn? Nebo on tam došel? No. Došel do třídy, byl předvolaný k řediteli, pak mi pan ředitel volal. Protože mu působila problémy, takže ve třídě už pan byl bez roušky. Ve třídě byl bez roušky. Ale vzhledem k tomu, že si ji nenasadil při odchodu ze třídy, tak nebyl ani vpuštěn na záchod. Ani na záchod, ano. Takže byl týrán. Samozřejmě vnímala jsem to jako omezování. No to je týráně. A syn byl, napište tam, že syn byl týrán. Doslova do písmena, protože jestliže někomu... Ano, on mi volal z té školy, jo, takže já prostě to vnímám jako týrání. Byl týrán v té škole. Takže syn mi volal... Ze školy, že nemůže ani na záchod. Ze školy, že nemůže ani na záchod. A já jsem to vnímala jako týrání. Pochopila jsem to jako týrání svému dítěte. A v ten moment jste dělala, co jim tam tohle dítě zavolá ze školy? Zavolala jsem panu řediteli, ať ho okamžitě pošle domů, bez mého, s mým souhlasem, protože tam musel být doprovod, ale já jsem byla v práci, že? Aby mohl teda na ten záchod jít doma. Ať syna pustí, ať ho pošle domů. Ano. A ten tak to učinil, syna poslal. Takže vždycky jste komunikovala s panem ředitelem? Vždycky, ve všem. A s panem učitelem třídní třeba? To jsme komunikovali taky samozřejmě přes telefon. Takhle já, pan třídní učitel maximálně vycházel vstříc, nabízel nám i doučování, že pak dostal zákaz od pana ředitele, takže ta komunikace už byla na úrovni spíš jenom předávání písemně do... Vlastně poprosím, jestli tady jako veřejnost, tak to nedělejte. No, pan, tady pan Hlásenský. Tím, že tady předáváte nějaký papír, mě to přijde zbytečný. Máte tady prosím vás jednací řád?
Máte tady jednací řád? Ne, to je... Já jsem vás tady dneska vyhodila a nechala jsem vám tady a nemusíte tady posílat. Už minule tam kolovali papírky. Prosím vás, já jsem vás pančil se dopouštím. Vy jste úředně podležná... Že tam jako z veřejnosti někdo přijde a nějakýmu zmocněnci podávat nějaký... Vy jste úředně podležná osoba a vy jste mě teďka na něco upozornila. Na základě jakého zákona a jakého... Narušujete tím ústní jednání. Čím narušují ústní jednání? Tím, že tady do toho zasahujete, předáváte nějaký papír. Máte zde, tady prosím jste, vás jednací řád. Posaďte. Nemáte zde žádný jednací řád. Kde, kde si můžu teďka zjistit obsah jednacího řádu? Ale to vám říkám teď komisi. Já vás prosím, abyste do toho ústního jednání nezasahoval. No, ale on to nezasahoval. Tím, že mi předal papírek, ještě neznamená, že to zasahuje. Dobře, tak budete to takhle dělat. Tady není žádný výslech. Paní úředně pověřená osoba, vy jste mě upozornila na to, že já vás nějakým způsobem... Abyste se poslali, když tak si podáme stížnost potom. Když tak se pak podejte stížnost. Ne. Teďka mě prosím, ne, vy mě vysvětlete. Já s veřejností vůbec se nebudu bavit. Já jste se mnou začala bavit. Ale já vám říkám, abyste do toho ústního jednání nezasahovali. Jakým způsobem do něho nezákonně zasahují? Tím, že tady předáváte nějaký papír. Paní Tomanová si to teď přečte teda a budeme takže tím, že zde předávám nějaký papír, jenom abych byl... Já si to nepřijal, abyste to během ústního jednání dělal. Čeho se dopouštím? Teď vám narušuje ten ústní jednání. Čím? Tím, že vám to teď říkám. Předávám papírek. Tak. Že jsem předával papírek. Ano. Já vás žádám, abyste mi ukázala jednací řád. Potom, ať to nezdržuje. Když tak si pak podejte stížnost. Ne, já si na vás stížnost nebudu podávat. No, tak vy jste takhle zvyklí jedna. Když tak si potom jako podejte stížnost. Jako, že budete podávat takhle papírky. Vy jste mě teďka na něco, jako úředně pověřená osoba. Abyste nezasahoval do ústního jednání. Jak jsem do něj zasahal? Tím, že tady předáváte obviněné papíry. Je to v rozporu se zákonem? Máte svého zmocněnce. Je to prosím vás, jste právnička, je to v rozporu se zákonem. Je tady zmocněn. Je tady zmocněnec, jako já si myslím, že ten paní Tomanové pomáhá. Vy jste tady jako veřejnost, prosím vás, poseďte se. Já vím, že vy chcete, aby to bylo co nejvýhodnější, abyste mi vysvětlila, čeho se tady dopouštím a na základě jakého zákona. Já vám říkám, abyste nenarušovali ústní jednání. Čím jsem ho narušil? Já potřebuji, aby paní Tomanová se vyjadřovala ona jako sama, jako obviněna. Čím jsem ho narušil? Vy jste jako veřejnost, vy do toho nemáte co zasahovat. Jakým způsobem jsem do toho zasahoval? Nechci, abyste do toho zasahoval. Je tady zmocněnec. Paní, vy jste úředně pověřená. Ale toto je veřejnost. Vy jste úředně pověřená osoba, vy jste mě jako veřejnost teďka na něco upozornila. Abyste já jsem na vás vnesl, výborný, a já jsem na vás vnesl dotaz, čeho se tedy dopouštím. A já vám říkám, abyste mě nenarušoval ústní jednání a posadil. Ale to není narušování. Tím, že předá papírek, není narušování. To prostě. A to, že tady dáváte paní, informace paní Tomanové, vy moc dobře víte. Poslední věc. Vy jste povinná tady v té místnosti mít jednací řád. Já vás žádám, vy jste mi upozornili jako veřejně, že si něčeho dopouštím. Tak si potom podejte stížnost, že ne, tak nemůže. Ne, já si na vás stížnost nebudu podávat. Tak si nepodávejte, ale teď si sedněte, ať můžeme pokračovat. Tak a já jsem to dal psát na ten papír a můžete mě odsud vykázat, protože já se ničeho nedopouštím. Ano? Takže tím pádem přerušuji ústní jednání. Z jakého důvodu, prosím vás? Tím, jak jste chováte a jak narušujete to ústní jednání. Já jsem ho... Buď se domluvíte, domluvte se tady spolu. Vy mě chcete vytlačit někde. Já teď přerušuji ústní jednání. Tak já opouštím jednací místnost, jo? Tak, můžeme pokračovat. Panu ředitel jsem volala, ať si napošle domů, syn byl poslán domů. Tak. Pak už vlastně do školy nenastoupil, protože následoval ten písemný zákaz. Uh-huh. Takže pak už tam vlastně vůbec nešel a pan ředitel vám poslal písemný zákaz, že teď syn, pokud se nenasadí roušku, že nesmí překročit práh. K tomu ještě právě dodejte, že o tomto všem bylo informováno. No, to já bych to řekla, to je jenom, to bylo jenom prostě připomenutí. No. Abych se k tomu dostala. Tak, takže pan ředitel pak poslal písemný zákaz. A syn už do školy nechodil. A to vám poslal přímo vám? Teda přímo do datové schránky. Ano, je to i doloženo v důkaze. Ředitel mi pak poslal písemný zákaz, že syn nesmí chodit do školy. Ano. Tak, v této situaci bych předpokládala, že pak škola zřejmě nějak navrhla nějaký jiný způsob, jak... Nenavrhla nic i přes moje opakované výzvy. Já jsem školu žádala o sdělení náhradní výuky syna. Já jsem školu žádala několikrát opakovaně o návrh náhradního vyučování. Opakovaně o co ještě? No? O z jejich strany o návrh na náhradní výuku. Tak. Mm-hmm.
A na toto mi škola, teda konkrétně pan ředitel, dokola opakoval, že učivo má syn v systému EduPage. Opakovaně sděloval, že veškeré učivo má syn v systému EduPage. Takhle ještě, ten systém nenahrazuje výuku, tam jsou jenom zadány, co děti probírali ten den a úkoly. Tam není výklad látky. Já nejsem odborník, já nejsem pedagog. Je zaznamenáno probírané učivo. A případné domácí úkoly. Nenahrazuje v žádném případě náhradní jakoukoliv výuku. Takže nějak individuálně jste tady tohle řešili, že by třeba... Ano, samozřejmě toho... zaplatila jsem si... Ne, já soukromně jsem si zaplatila lektorku, která si nadoučovala. Mm-hmm. Že jsem byla nucena? Byla jsem nucena. Tak, to tak, přesně. Byla jsem nucena soukromně... najmout lektorku, která provizorně si nadoučovala. V rámci mých finančních možností, protože vše se platilo, že? Dobře, takže s tím ten měl individuální vyučování? Ne, to není individuální. To individuální to by musela schválit škola. O to já jsem nepožádala, protože já nejsem... Jo, já myslím, že to bylo teda to bylo z mé, moje, vlastně ano, z mojí iniciativy. V rámci svých zkušeností a možností. Tak. Škola nenabídla nic. Ze školy mi nabídl pan třídní učitel, že syna bude soukromně doučovat, ale pak mu to pan ředitel zakázal. Takže pan třídní učitel mi osobně nabídl doučování pro syna. Takže na dálku by to teda fungovalo? Ne, právě, že to, to probíhalo v prostorách školy po vyučování, ale to nakonec z tohoto důvodu údajně pan ředitel zakázal. Tomuto třídnímu učiteli? Ano. Pan učitel tento způsob zakázal. Ano. Tento způsob. Zakázal. Takže omluvenky jsem plnila, snažila jsem se i ze školy vydindat způsob toho doučování, nic marně. A s tím teda odzdával úkoly nějaké, nebo jaké jste... Ne, tam není, ne, to předávání domácích úkolů tou formou, tím systémem EduPage nelze. A vzhledem k tomu, že ani já jsem nebyla vpuštěna do školy bez roušky, ani syn, tak my jsme neměli jak předávat. Nikdo si od nás ty úkoly nepřebíral. Ani nám nikdo nenavrhl, jakým způsobem ty úkoly mám předávat. Tam třeba mailem nebo já nevím, třeba tou datovkou, tam to nejde prostě, nebo já to neumím jako s klukem udělat úkol, já nevím, jak to funguje, jestli se to omezuje, nebo... Jo, že třeba něco vyfotit, postřelit, že... Ale nebyl zájem ze strany škole, nebyl zájem. Ne, tam nikdo mě jako nevyzval. Tak jak probíhala prostě distanční výuka ve školách, tak to bylo na počítači, že jo, a tam ty děti prostě... Já vím, ale škola toto věděla, ví, že máte tu snahu a přesto vám nenabídla prostě žádné řešení ze strany školy mi navrhnuto nebylo, tak prostě bych to asi tím bych to uzavřela. No neměla zájem ani něco udělat. A co jste říkala, že jako o těchto
všech protiprávnostech byl informován. Ano, a toto všechno o tom všem, jak probíhala ta jednání se školou, tak byl... Spíš s panem ředitelem. Nebo hlavně s panem ředitelem teda. Tak byl informován i pan starosta Rajhradu a paní tajemnice z Rajhradu. Ovšem jsem informovala hned prostě a nikdo. I jsem se obrátila, osobně jsem byla na návštěvě za panem starostou, aby mi pomohl tu situaci řešit a ani z jeho strany jsem se nedočkala žádné. Minimálně rady. Já jsem osobně zapala i starostou. Písemně jsem podávala, oznamovala skutečnosti, žádala o pomoc. A nedostala jsem vlastně ani do dneška žádnou odpověď. Takže vám prostě bylo řečeno, nemá roušku, nemůže do školy. Ne, řečeno, napsáno to bylo. Písemně. Zajímavý to je mimo záznam. Zajímavý, že asi zhruba týden to fungovalo v pořádku, když jsem teda nemohl dejchat, asi to zřejmě museli i učitelé na něm vidět, protože on mu okamžitě zčervenal. Takže co teda měl jako za příznaky, když měl to roušku? No, špatně se mu dýchalo. On jakoby natekly mu oči, prostě, já jsem nejsem doktor, že jo, ale podle mě mu to dělalo ty dýchací cesty, že se mu špatně dýchal. Bolela ho hlava. Tady ty příznaky, co jsme vlastně... No, natekly mu oči, tak jasně, to jsou všeho. No, natekly oči, zčervenaly a špatně se mu dýchalo. On chytal i záchvaty paniky, jo, takový prostě... Ataky, jo. Panické ataky. No, ale to všechno jsem jako všude, i doktorům jsem to psala všechno. Takže to je druhá věc, teda ti lékaři, proč vám nějak tady v tomto třeba nepomohli, proč... Všechny tři lékařky mi mimo záznam řekli, že takhle, já vám to nejdřív řeknu, tak... Takže obrátila jste se na lékaře. Ano, neurolog. Moment, ale teďka, proč by se měla obracet na lékaře? No ne, tak on měl ty problémy. Protože měl jsem nějaké zdravotní problémy, tak bych asi jako matka řešila teda, z čeho to dítě má. To je logický, měl tyhle problémy, protože jsem... Abych tomu třeba předešla, jestli není nějaká jiná příčina. Já jsem nevěděla úplně původně, jestli to tou rouškou, jo? Já jsem, prostě nejsem doktor. Tak jsem ho hned vzala, že jo, takže z důvodu toho, že tyhle problémy měl, tak jsme byli u neurologa, u alergologa i u psychologa, nebo všechno to byly ženy, takže alergoložka, psycholožka, psychologie, alergologie. Všechny tři lékařky mi sdělili, že nejen pro mého syna, pro žádné dítě není rouška dlouhodobě vhodná. Nejen pro mého syna, ale pro žádné dítě. Není vhodná. Nejen pro mého syna, ale pro žádné dítě. Dlouhodobé nošení. Rouška, že dlouhodobé nošení roušky, dlouhodobé dítě. Ale bohužel mi žádná z nich potvrzení nevystavila, protože dostali zákaz, nebo pokyn, zákaz z ministerstva zdravotnictví. Zákaz, ano, taková potvrzení vystavovat. Protože dostali zákaz z ministerstva zdravotnictví a potvrzení vystavovat. Mohli bychom na chvíli přerušit? Jako pauzu? Jo. No právě. Já vás poprosím, paní magistro, můžu si odskočit? Přerušit na chvílečku.
Já už se tady kroutím na židli, fakt si moc omlouvám, jo. Tak se poradte s Čehákem, jak potřebujete. Jo. Tak pokud je přerušené jednání, tak zůstavte. Tak to dáme. Jenom abyste to viděli. Já jsem ve své kanceláři a ne, takže vás poprosím, že to dáme pryč, jo? Takže nevím, jak se to dá, jestli... Vašku, ještě prosím tě. Jasně, to potom, na konci, až skončí jednání. Ale tak mě už zemlou, já mám... Máš zase lety? Dobrý je to, ona máš všechno na konci, až to skončí jednání. Má to být zápisu, ona to řekla, to je jednání, nezapsala. To není součástí jednání, ale to je nevhodného jednání, to je to. Takže až skončí zápis, a to mám říct jen? To můžeš říct jako ty úředně. Tady můžeš to dát. Tady. Tak dobrý. Jsem měla říct, já jsem měl si kroutit tu ležka. Ale mám jít taky teda. Cože? Mně se ještě nechce, ale myslím, že ještě dlouho. To už bude teď už jo, to. Jo, tak to. Tak to. To už tak bylo vidět, že se dobrý. Já když trošku zima. Takže můžeme pokračovat. Tak, protože dostali zákaz ministerstva zdravotnictví, tak vám poprosím dál. Ano, to mi řekli osobně. Já jsem využila paní magistro, protože jsem normální ženská, samoživitelka. Člověk udělá všechno na ochranu toho svého dítěte a využije všech možností zákonných, které mu dovolují to dítě ochránit. Tak já jsem udělala všechno, já jsem dodržovala jak zákon, tak jsem využívala to ve prospěch využít toho a odůvodnit to a postavit to na nějaký základy, že prostě se nedopouštím ničeho špatného, prostě jenom jsem máma. Jenom jste si zachovala prostě zdravý rozum. Co váš syn, jak on se k tomu stavěl? Syn měl nejdřív strach hlavně z toho, že já budu mít problémy. To bylo na tom to nejsmutnější. No, že on to nechybili jako kamarádi, protože samozřejmě, chyběli mu. A jo, jenže vzhledem k tomu, že my jsme byli v tu dobu krátce v Rajhradě, my jsme se přistěhovali, tak jako tam stýkal se s dětma mimo školu, že jo, měl hlavně ty sousedský a takový. Tak samozřejmě to mělo na psychiku velký vliv pro něj, ale u něj bylo úplně, mě zaráželo, že on nevnímá sebe, ale že vnímal mě, on měl strach, že mě zavřou, že já budu mít problémy. Prostě ta psychika u něj a právě ten policista, to se vám přiznám, na toho jsem se těšila dneska, protože ten mu způsobil takový trauma, že my jsme měli úplně Vánoce, co Vánoce prostě, vysvětlete 12-letýmu klukovi, že se s ním baví člověk, policajt, na kterýho mimochodem chtěl být od 10 od nějakých svých, ne 10 od první třídy policajt, tak na něho hleděl, jak a on s ním jednal jako s nějakým zločincem, s 12-letým klukem, jo. To bylo prostě... A způsobil mu trauma. No, způsobil mu fakt to... To toho výsledku bylo všechno, kromě policajt. No mě tam, já jsem... Řekla, že prostě bez mýho vědomí výsledku nepůjde, nebo teda bez mý přítomnosti, tak. Jenže tam najednou přišla paní z ospodu ze Šlapanic, takhle vytáhla navštívenku, řekla, já jsem z ospodu ze Šlapanic, asi si nepůjdu, já vy k tomu výslechu nesmíte, já říkám, v žádným případě ne, takhle ho chytnul pan policista, takhle ho chytnul za rameno, vtáhnul ho do dveří, kouzla tam paní a já jsem zůstala před těma dveřma, které byly na kouli. No, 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 no. Paní jsem nikdy v životě neviděla.
Ale hlavně opatrovník byl nezákonně přidělen. A on, město Šlapanice nemohlo vykonávat v trestním řízení prostě opatrovníka. Tam musí vykonávat opatrovníka pouze advokát. Aby mohl vykonávat OSPOD nebo někdo jiný, musí dát dotyčná osoba souhlas. V tom případě jste vy musel dát souhlas. Nedala jsem souhlas. Jo, a on nemohl dát, to znamená, že v trestním řízení měl ho zastupovat advokát. Takže synovi byla nepříjemný výslech. Hlavně to byl, nebyl to neopakovatelný úkon, to znamená, že ten policista ho vůbec nemusel z začátku vyšetřovat, protože k objasnění této trestné činnosti jeho výslech nepotřeboval. Nepříjemný výslech na policii, kdy pan policista jako se k němu choval nezákonně. Jak byste to vy popsal jako matka? No to snad asi nechtějte slyšet. No je, tak, to nějak, nebylo nějak to, tak to nějak to slušně no, já sprostě, nevím. Jako nepřiměřeně, necitlivě. Nepřiměřeně si na to věku, jo? Ano, tak. Nepřiměřeně, to je moc, to je jemný slovo. No, tak já si dělám jako rozumět. No jo, ale aby to bylo z toho patrno, že mu způsobil to trauma. Já tady píšu, že jsem se nám vydal na příjemný výslech na policii, takže potom z toho byl teda několik dnů jako špatný. A ne několik dnů, on no, se na to léčil. My jsme chodili i psychologovi, jako jo. Takže tady jsme po téhle události. No, no i po téhle události. Ano. No, pak jak jste to teda vyřešili, jakmile přestala být zákrů, jak jak bylo pominulo to nařízení, tak nastoupil normálně tak do školy. Normálně do školy. No. S tím, že teda měl s tím, že dělal přezkoušení ze všech předmětů, během v průběhu měsíce a půl udělal ze všeho jakoby zkoušky, v něčem prošel, v něčem neprošel samozřejmě. Jakmile skončilo povinné. Do školy, ano. A v průběhu měsíce skládal vyrovnávací zkoušky ze všech předmětů. Takže vy jste říkali, některé udělala, některé ne, a každopádně jste se museli ve finále domluvili na opakování. Ano, my jsme si dali zkusku s panem třídním učitelem, který mi navrhl, že by bylo rozumnější, kdyby si tu pátou třídu opakoval, a s tím já jsem souhlasila. A chtěl to samo nakonec i syn. Pátý ročník. A jsem teda taky. Taky, a. Takže teď vlastně nastoupil teda zpátky do páté tří. Tak, ještě by mě zajímalo teda, pak řešili jsme lékaře, řešili jsme teda pana ředitele a pana učitele. Pana starostu a pana tajemníka. Ještě a ještě paní ospoď, ano, ano, to bych tak tam taky ráda teda. Takže tam vlastně ten sociální odbor vlastně nějakým způsobem kontaktoval a kdy? Tam to bylo totiž úplně časově náhodně. Já jsem skontaktovala ospoď, aby mi pomohl v řešení téhle situace nastalé. A požádali i nezletili o pomoc. Jiřík. Ano, prostřednictvím vás. Ano, no. Jo, vy jste požádali vlastně požádala o pomoc OSPOD Židlochovice. A požádal o pomoc i nezletilý prostřednictvím vás. A požádal i o pomoc syn
prostřednictvím mě. Jakože tam je jeho nějaká žádost přímo, kdy on říká, že... Aby mu zajistili školní docházku, že on má z ústavy právo prostě navštěvovat... Bylo to mým jménem, tak se paní magistra... Dobře, vy jste to udělala vy jako vzájem svého dítěte. Ne, tam jsou dvě žádosti. Tam je žádost jako zákonného zástupce a tam je žádost nezletilého prostřední. Ne, u nás ne. U vás to nebylo? Ne. A jo, tak to jsme dělali potom někdy. Jo, prostřednictvím mě, to bylo... Dobře. Žádala jsem o pomoc OSPOD. Tak. A ty dopisy se tenkrát minuly. Pan ředitel se taky tu stejnou dobu obrátil na OSPOD, aby řešila tu situaci. Jako nepřítomnost. Jako nepřítomnost syna. Právě z důvodu těch zamčekaných hodin. Ano. A jste se na OSPOD obrátila hned z začátku, jakmile... No, jakmile jsme dostali ten zákaz, já už vám teda datumově to asi úplně neřeknu, ale to asi si myslím, že tam vyplyne z těch datumů v té, no, z OSPODu. Jo, jestli jste to třeba nechala až po půl roce. Ne, jako to bylo, ta byla, já nevím, možná tam je časová prodleva týden, nevím, jo, to ty přesně. Takže nebylo to někdy v půlce školního roku? Ne, v říjnu, dostal ten k 27. vlastně dostal, nebo... dáří ten zákaz, takže to mohlo být začátkem října, jo, obratem jsem řešila, no. Samozřejmě, paní, jak tady říkala paní Brandt, že mě vyzývala, abych se dostavila, tak já jsem na všechny žádost, na všechny její výzvy reagovala, ale jelikož jsem zaměstnaná, tak jsem jí žádala, aby mi sdělila termín minimálně 3 dny dopředu, abych si mohla přehodit službu. Ona mi ho vždycky sdělila den předem. A já už jsem neměla za sebe náhradu. Jo. Takže tam došlo k takovému, upravila si tu skutečnost, že já jsem nereagovala, nebo že jsem se nedostavila. To není pravda. Vždycky jsem se omluvila a požádala o termín, sdělení termínu s časovou prodlevou, abych měla možnost si se... Protože vždy mi stanovila... Termín den předem. Ano. Ze dne na den. Ze dne na den, tak. Až mě to přišlo, že to dělala prostě úmyslně. Tak a jsi jste komunikovala, jakým způsobem jsi si dělala? Datovkou, e-mail? Datovkou, taky datovkou. Ano. Takže vám do datovky přišlo, vy jste si vzala datovku a byl tam nějaký termín, který ano, byl ten následující. Takže ona vás bavila, takže vlastně jste na té sociálce tam nebyla vůbec? Byla několikrát, ano, dostavila jsem se. Několikrát jsem tam byla. Tak tam jste řešila, že vy jste tam byla sama nebo i se synem? Byla jsem tam sama s panem Břehákem poprvé, s obecním zmocněncem a po druhé vlastně třikrát, čtyřikrát, po každý vlastně s panem Břehákem, ne se synem jsem tam nebyla. Oni jako... syna si pozvali až zhruba, ježiši, v lednu, až prostě po takový době, že... A co jste řešili, jako když jste tam teda byli na té situaci, tak bavili jste se o té školní docházce? Ano, já jsem pořád... Co jste vyřešili? Nic jsme nevyřešili. Žádala jsem paní Brandt, aby nějakým způsobem domluvila tu náhradní výuku nebo cokoliv, aby nám pomohla, protože jsem samozřejmě... A nebo umožnila nás to pro školu. A nebo aby ho dostala zpátky do školy, ale... Pak jsem na sociálce byla sama se synem nikoliv a nic jsme nevyřešili. Ne. Ona vás vyzývala teda k čemu paní byla? Abych přišla podat vysvětlení, proč si nechodí do školy. Tam jste vysvětlila to, co... Tu nastalou situaci a...
Ale takhle, abych teda ji úplně nekřivdila, navrhla mi individuální, ať si požádám o individuální výuku, což jsem i hned toho 25. října zamítla, že já nejsem učitel. Takže toto řešení, které jediný ona navrhla, tak tu jsem vlastně i hned zamítla, protože to dle mého názoru bylo prostě na nevyhovující, já bych ho nedokázala učit jako kvalifikovaný pedagog. Jste pracovala nebo? Pracovala jsem, ano, chodila jsem do práce. Individuální výuku byste nezvládli? Ne. A vlastně paní Brilante za celou tu dobu těch, po dobu těch, pardon, říjen, listopad, prosinec, leden, do ledna byla za tu dobu těch 4 měsíců, kdy dělala krizového koordinátora celého případu, tak neprojevila zájem s tím si nemluvit. Ona ho nechtěla ani jednou vidět, ani nepřijala k nám na místní šetření. To až ta nová paní přidělená Ursacherová teprve... Za dobu půl roku vůbec se tam máte? Ne, vůbec ne. Ani nechtěla se si nemluvit. 4 měsíce, no. 4 to bylo říjen, listopad, prosinec, leden až v lednu. Takže neměla ani s tím teda zájem. Ne. Došlo k tomu až po přidělení nové. Pracovnice. Ta přijala téměř hned, jako na to místní šetření, i si říkám, mluvila na místě. Ano. Něco vás napadá? No napadá. A když jste odmítla tu individuální výuku, tak co, tak už žádné jiné další řešení? Ne, nenabídl nikdo. Ne. Přitom jste pořád psala, aby vám umožnili. To každý týden, to tam musíte mít minimálně takový štus, prostě každý týden omluva, žádost o učivo, žádost o návrh nějaký nebo náhradní, nikdy prostě žádná odpověď, až mě pan ředitel napadal, že mu pořád dokola píšu stejný nesmysly. Mm-hmm. Ale tam nebylo co jiného napsat, jako. Tam nebyla, skutečně ze strany školy nebyla snaha vůbec tu situaci řešit. Prostě si nechce nosit roušku, můžete za to vy, protože mu to nedokážete nařídit a hotovo. Ten ředitel to mám napsat. Vše bylo postavené tak, že já nejsem schopná donutit si nanosit roušku. Ano. Že na ní je jakoby kladeno za vinu. Ano. Jo, mně naopak bylo kladeno za vinu, že... Ano, panem ředitelem i sociálkou. To je pravda, že nejsem schopná synovi nařídit, aby tu roušku nosil. Jsem dle pana ředitele a hospodu. Byla vina tím, že... Viněna. Ne vina, ale viněna. Ředitelem a vlastně i tou...
na pana ředitele a pracovníka OSPODu. Pracovníci. To paní Brilante. Paní Brilante. Obviňována. Synovi nařídit, aby roušku nosil. Tak asi to něco do té školy dělal? No, učili jsme se samozřejmě, jako ta lektorka se s ním potom učila, že jo. To učivo podle učebnic, ale tam byla veliká prostě... Prosím, to domácí, tak jak to nenahradí na... prostě tu řádnou docházku. Řádnou výuku, že jo. Takže se jsem se učila doktorka a vy po práci? Já po práci taky, no. Tam je ještě teda jeden velký u něj handicap, že on má podpůrná opatření, protože má ADHD, poruchu pozornosti, takže od první třídy prostě chodíme do poradny, kde má určitá podpůrná opatření, on má určité úlevy při diktátech, počítání a tak. Takže i ta výuka toho učiva mu chvíli trvá, jemu se to musí víc opakovat další dobu. No a to nám utíkalo, to, co běželo ve škole, tak my jsme si to sice doma, ale tím, že já nejsem profík, tak jsem to nedokázala, tak chápete mě. Já to rozumím, psychologické poradně, a to tu no, takže tam jako u něj to bylo celkově všechno špatně, no, tam. Ono u každého dítě to je špatně, to neříkám, že to je můj syn. Tímhle by nemělo procházet žádný dítě. No, dítě by mělo vidět. Mě tam to fakt ublížilo, i tady distanční výuka všechno. Jo, já třeba psycholožka, my jsme rozebírali i třeba tu distanční výuku, online výuku na počítači, ona říkala, že je to největší zlo, co může být pro děti. Sedět celý dopoledne u počítače a soustředit se, kdybyste viděla, co tam probíhalo, jak si děti četovali a jak tam sami sobě nadávali. Několikrát jsem musela do té online výuky vstoupit a upozornit pana učitele, že děti nekoukají na tu tabuli, na kterou vůbec mimochodem nebylo vidět, ale že si tam píšou a různě si nadávali. To prostě. Já vím, ale zase musíme konstatovat, že toto mělo destrukční charakter pro národ. No, jo, prostě když ten národ bude hloupý, tak o to lepší se bude potom ovládat, takže to je další ukázka. Samozřejmě, tak to je to z toho prostě, to všechno to bylo cílené, samozřejmě. Já neříkám, že to byl jenom můj syn, tohle, co se dělo, to je asi všude. A to bylo plošně. To bylo plošně, ale že člověk nemá prostě dovolání, jo, to je na tom to nejsmutnější. A když pak nastoupí policista, který s 12-letým klukem jedná jako s dospělým zločincem, jako ze zločince navíc, no. Nikoli jako z oběti. To bylo jako, já když jsem potom četla ten protokol, on se ho ptal, on mě to teda pak syn jako pomalu, to z něj začalo, jo, on byl takový, říkal, pan policista se mě ptal, máš kamarády? A on říkal, no mám, takže nemáš, napsal nemá. Nutí tě máma nenosit roušku? Ne, nenutí. Takže nutí. Tak jsem říkala, no tak co to, tam to přece... To vám říkal syn tady toto všechno. To mě říkal syn, jak ano. Jak to probíhalo. A já si myslím, že ten kluk pak vidí v tom dospělým, jako když ho na něj pohlíží jako na autoritu. Co si takový děcko má myslet potom, že jo. A k tomu to máme být tolerantně? Je to smutný, když prostě, nevím, no, rodiče se ozývají a bohužel.
samozřejmě ten protokol je trošičku upravený. On tam byl hodinu a 20 minut, myslím, toho výslechu. Ale hlavně tam vůbec neměl co hledat. Nebylo to prostě neodkladný a neměl tam prostě zákonného zástupce. Opatrovníka. V přípravném řízení prostě toto nemohlo proběhnout. Takže si na věc ta rouška vadila. A zajímá to někoho? Ředitele to nezajímá, vedení? Já se na to ptám teď. Já vím, ale... Vadila, tak... jako je pravda, že já taky roušku nenosím, nebo nenosila jsem, ale jak to mám říct, nebudu navádět dítě. Prostě šel do té školy, pokusil se, chtěl mezi děti, tak to zkusil s tou rouškou. On tam ten týden chodil, ale vždycky to prostě vydržel chvilku, sám mě to popisoval, pak jsem to mami musel... Takže bylo to tak, že on vám řekl, mami, já to prostě nechci. Ano, no, samozřejmě, určitě, ano. Tak já jsem to i viděla, my jsme to doma zkoušeli, já jsem mu to zkusila nasadit chvilku, chodil s tou rouškou, abych viděla, jestli mu opravdu ty oči natíkle, ale fakt to tak bylo, tak jako já... No to ještě nevíte, co v té rouškách bylo. No tak to je další věc, protože to vím, jak on je takovej, strčil to do kapsy na stůl, spadl mu to na zem, říkám, tyjo, furt dokol, nemůžete mu dát 15 roušek na den, aby si to, prostě a furt si to na ten... No dobře, ale už to je ukaz... Ale to už takový, to no jsem pozor, neřiši, to no jsem, ne, pozor, přiznám, ale to jsou epidemická opatření, které v případě, že by tam skutečně byly ty viry, tak to by bylo, to je prostě foupa úplně nejhoršího rázu, když infekční materiál strkáte do kapsy, chytáte na to a tak dále, hážete to všady a tak dále. Ty mimořádná opatření vůbec toto neřeší. Jo? No tak prostě ne, tak to je komedie. Vy mě třeba máte za zlý, že jsem to zkoušela, ne, třeba pozor, ne, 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 s tou rouškou, ale vy jste já jsem řešila, se přesvědčit. Tak chtěla jste, no. Vy jste řešila, svoji situaci, kdy prostě... No jo, tak to je člověk prostě na tom tak, že... Když státní aparát selhává, bohužel vy si snažíte nějak pomoct, ale máte omezené možnosti. No. Takže ještě něco, dobře, paní? Já bych tam ještě chtěl potom založit nějaký důkazy. Dobře. Já bych ještě, kdybyste se mohla vrátit zpátky k tomu, jak jsem říkal, že ty mimořádná opatření jsou nezákonná, tak bych tam chtěl ještě uvést dva důvody, proč jsou nezákonná. Jsou nezákonná z důvodu, že podle paragrafu 69 opatření jsou nezákonná z důvodu, že v paragrafu 69 odstavec 1 zákona číslo 258/2000 sbírky. Je uvedeno, že tyto opatření se vyhlašují při epidemii. V Židlochovicích a v blízkém okolí nebyla nikdy vyhlášena krajskou hygienickou KHS v Brně žádná epidemie. Vyhlášena. Židlochovicích a jejím okolí. Vyhlášena KHS Brno. Dále ještě zakládám jako důkaz, že tato mimořádná opatření jsou politická rozhodnutí. Tato mimořádná opatření jsou politická opatření.
zakládám opatření MZDR 15757/2020, tady toto. Součástí je i usnesení vlády. Vlády číslo 705 ze dne 30. července 2021, kdy dává souhlas, aby ministerstvo zdravotnictví vydalo toto mimořádné opatření, a které je přílohou... Aby ministerstvo zdravotnictví vydalo toto mimořádné opatření. A toto tento návrh tohoto opatření... A tohoto opatření. Je přílohou tohoto souhlasu. Jo, tady máte. Takže nejdřív ministerstvo zdravotnictví požádá vládu, že chce vydat takové a takové opatření. Vláda mu dá souhlas s vyhlášením a ministerstvo zdravotnictví následně vyhlásí toto mimořádné opatření. Tady máte, prosím, to jste viděla, že? Jo? Toto je to, ten souhlas, který oni vydávají. Tady je ta příloha, jaké chtějí vydat opatření, a vláda dá souhlas a na základě toho potom ministerstvo vyhlásí tady toto opatření. To znamená, ano, to je dospěšný. To znamená, že z toho je zcela evidentní, že ty opatření jsou politická opatření. Takže to je ještě na doplnění. Ten celkový to tady ještě zakládám jako důkaz, že tato mimořádná opatření jsou politická opatření. A teď tady mám teda číslo tady tohoto. Zakládám jako důkaz, že tato mimořádná opatření jsou politická opatření, a předkládám. Zakládám. Ano, zakládám. Já tím prokazuju, že vlastně ty opatření vydával politický orgán, protože vláda je politický orgán. Tam jsou pouze zástupci, kteří jsou zvoleni a jsou na ně delegovány pravomoci národem. Nebo ve volbách. Tak ještě něco? Ne, tak to je z mého pohledu je to všechno. To teda je na ofocení. To je na ofocení, ano. Tam je, to jste říkal, že to je na tu hygieničku vlastně. Ano, že o tom věděla. A tady toto, ten zdroj odkud? To jsou podopsaní ty lékaři, jo? Ano. Dobře, takže to si ofocení vysvětlovat. Celá řada lékařů prostě prohlásila jasně, že to nošení roušek je zdravotní riziko a že to prostě nemá prostě s opatřením vůbec nic dělat. Obzvlášť u skupiny, která byla údajnou tím covidem nejméně ohrožena, u těch dětí. Ano. Takže hlavně tam nebyla ta prevence, pokud někdo se vydává, že jedná ve veřejném zájmu, že chrání naše zdraví, tak především je samozřejmě potřeba udělat ty opatření, ale především učiním preventivní opatření. To znamená, informuji občany, prosím vás, zjistilo se, že u nemocných, kteří onemocněli, chybí to a to, to a to, je potřeba, abyste učinili to a to, to znamená, aby lidé dělali prevenci. Jo, protože následné léčení, prostě potom jsou tam obrovské zbytečné náklady. Ale co oni dělali, jenom strašili a jenom covid, jenom prostě dodržujte. To já vám jenom řeknu takovou historku na dokreslení, abyste si udělala obrázek. Já jsem, když jsem hodila kluka syna do školy, tak jsme teda podstupovali ty testy, ale jako jsem nechtěla, aby mu teda trpali tu tyčinku, tak jsme dělali plivací, který jsme si kupovali, a ty jakož nás nepustili do té školy. Tak jsme je dělali na zahradě v altánu. Na špinavým stole, prostě v září, tam všechno.
Nic, tak já jsem si všechno přinesla sebou, uklidila jsem to, udělala jsem ten test a říkám, tak když ho má teda negativní, tak může bez té roušky do školy, neexistuje. Takže to jsme podstoupili takhle třikrát nebo čtyřikrát, vrátili jsme se domů. Ale to chci říct. Takže jste udělali testy? Tak stejně ho nepustili, musel tu roušku si nasazovat. Tam stály dvě učitelky ve dveřích a pouštěli děti po skupinkách do školy ráno, když přišli do školy. A teďka kontrolovali, jestli ty děti si nasazují ty roušky. Chlapeček ve čtvrté třídě si tam hrabal ty, jak to chce, hledal tu roušku, protože ji měl někde prostě na dně schovanou. Mladá učitelka si stoupla a řvala na něj, doslova do písmene. Okamžitě si tu roušku nasaď, nebo já tě z té školy vyrazím. Tak jsem tam k ní přišla a říkám, prosím, paní učitelko, já jsem snad špatně slyšela. Vy máte nějakou pravomoc vyhazovat žáka, který mimochodem teda si tu roušku honí v té tašce. Vyhodit? Tak samozřejmě, já jsem šla teda hned za panem ředitelem, upozornila jsem ho, nechala jsem si ho zavolat, že mě nepustili do té školy. Že? Řekla jsem, že tahle ta paní učitelka tohle to provedla. Druhý den tam nastoupili rodiče samozřejmě, protože syn jim to doma řekl, tak taky si stěžovali. No ale nějakým způsobem se to tam teda pak vyřešilo. Mě si radši jako svědka nepozvali, protože věděli, že... Ale tohle to je právě, to chci říct, ta zbraň těm učitelům, místo aby těm dětem... Já jsem tady přece, já jsem si zvolila poslání pedagoga, jsem tady proto, abych ty děti, a ne abych po ní šlapala jak bachař. Jo, to je na tom. Oni vlastně terorizovali, oni napomáhali tomu systému ty děti terorizovat. Já bych ještě tady prosím vás založil o té cenzuře, že ten léčebný postup nabrhnutý panem Calátkem, tak že to bylo cenzurováno, že to bylo smazáno, tak rovněž, že byste si to mohli okopírovat a založit, že systém postupoval tak, aby lidé se prostě informace, kdy třeba ten antabus je naprosto neškodná látka, nemá vedlejší účinky, bylo to prostě jednoduché řešení. Bylo to vyzkoušeno na 7 lidech a bylo to velmi účinné a přesto prostě toto bylo smazáno a nesmělo se to ani uveřejňovat na té alternativě. Takže jenom abyste mi ukázali, že ten systém prostě neměl zájem jednat preventivně, to znamená ty mimořádná opatření jsou doslova a dopísmene určena k tyranizování prostě tohoto národa, protože cokoliv nebylo řečeno, co by vedlo k prevenci nebo záchraně života. Naopak, potlačováno, cenzurováno, ignorováno. Tak, ještě něco? Ne. Na straně. To si myslím, že to bylo vyčerpáno. Už se těším, jak budete rozhodovat o zákonnosti nebo nezákonnosti. Ale vy jste povinna. Vy jste ze zákona povinna. Jo, neříkej tam, co jsem povinna, co ne. Já vás si k tomu donutit, ale žádná... Jak to budu všechno jako hodnotit. Já vám říkám, že to jsme měli přestupkové komise, tak všechny přestupkové komise tady těmto důkazům se absolutně vyhýbají tím, že nemají pravomoc to řešit. Ale jak nemají? Protože vy řešíte přestupek, stál se v době nouzového stavu, v nouzovém stavu prostě občan využil zákonné právo a jestliže vy si přisvojíte pravomoci v tom rozhodovat, tak jste povinni respektovat ten zákon, protože vy jste podle tohoto zákona toho člověka obvinili, podle odstavce 3, tak musíte rozhodnout i odstavci 4. A to oni prostě nechtějí. Tak to už jste dáme za sama, to už teď... Tak já vás chci poprosit, kdybyste mohla být výjimkou a prostě v té věci... Z té věci prostě rozhodnout. Takže tak. Jednání bych jako ukončila. Dobře. Nahrávání. Takže dobře. Ne, jo. Že bych tomu měla pozor, protože já bych se chtěla důrazně ohradit proti tomu nařčení, že děláme něco, aby to video bylo... Nechte mě prosím domluvit. No. Vy jste to řekla vy. Takže já i pan Hlásenský, pan, co tady byl, takže proti tomu se důrazně ohrazuju, tento důvod, aby bylo video nějaký akční, já nevím přesně, jak se to řekla, nebo něco, že provokujem, aby bylo zajímavý, tak tento důvod jsem nikdy neměla, nemám a nikdy mít nebudu. A neschledá a neviděla jsem to ani u kolegů,
A už jenom to, když vezmete, co vám řekl na začátku, že by tady paní vůbec neměla být, nebyla, kdyby policie a úředníci konali i v její prospěch, tak ani my bychom tady nemuseli být a mohli bychom si dělat mnohem jiné věci, pro nás užitečnější. A nemusela tady být. A pán podal papírek zcela v klidu a potichu panu zmocněnci. Tak jsme nerušili. Nevidím v tom vyrušování. No, chtěl jenom může připomenout, protože byl. Děkuji za váš dobor. Jo, ne, tady jde o to, že on. Dobře, tak za vaše důrazné ohrazení. A on jako byl zmocněnec. Teda ústní jednání, už tady se píšeme, teda děláme ten protokol, budeme ho podepsat, budete chtít určitě kopii. Takže jak to ukončila, poprosila bych vás veřejnost, abyste opustila místnost. Dobře, už to. My podepíšeme. Už jenom, můžeme, když tak to potom uděláme samostatné vstupy. Počkáme na tebe, jo? Dej tam zase přestávka. Jo. Ano. Ty jsi mě tam navalil ty vody a mě ramene. Takže jednání u přestupkové, tady ještě vám mám takhle, jednání u přestupkové komise vlastně skončilo. Slyšeli jste velice závažné argumenty, které vlastně poukazují právě ty dvě misky vah, kdy na základě toho motivu vy můžete sami posoudit, a mohl to i ten policista, mohl to posoudit i tady ta přestupková komise, že paní Tomanová tady vůbec neměla co dělat. Protože kdyby postupovali podle zákona, tak někdo měl být vyšetřován úplně někdo jiný. Ale to si vy sami udělejte svůj názor na základě těch argumentů a důkazů, kterými jsme tam vlastně v tomto předkládali. Problém byl, že vlastně to se stalo, že byla obviněna vlastně 2. prosince, myslím, že to bylo prostě před Vánoci, takže o to bylo prostě v době Vánoční horiši a tak dále. Těch skutečností, které jste dneska slyšeli, já si myslím, kdo je trošku rozumný, tak se na tím musí hodně moc zamyslet. Takže jestli k tomu chcete něco říct? Já jenom, lidi, braňte se, protože začněte něco dělat, protože... Nebo bude hůř. Ono bude nejhůř. Asi. A bude nejhůř, ale prosím vás, já chci, abyste začali šířit, protože řízená alternativa to prostě neřekne, že tady není žádná energetická krize. Je to politicky uměle vytvořený nedostatek, tady nám to položte, že tak. Děkujeme. Že to je politicky uměle vytvořený nedostatek komodit v oblasti energetiky a tento uměle vytvořený nedostatek způsobí emoce, potřebujete projít? Moment. Jo, tak jo. Tento uměle vytvořený nedostatek způsobí emoce jak u občanů, tak i u těch, kteří vlastně obchodují na těchto burzách a tito lidé automaticky začnou schromažďovat ten nedostatek, aby ho měli dostatek a tím začne vlastně ta inflace. A ta inflace způsobí tu ekonomickou krizi a ta ekonomická krize potom následně dospěje do společenské krize, kde se budou snoubit celá řada prostě krizí. A protože říkám, pan Baťa jasně řekl, že ekonomická krize prostě není, že se hrozí toho, že budou politici sanovat tuto ekonomickou krizi penězi, a což už se děje. Vláda vyčleňuje x miliard na to nebo na to a už to začíná sanovat, protože ta ekonomická krize je pouze morální krize. Takže prosím vás, snažte se dostat do povědomí lidí, že tady žádná energetická krize není, protože díky tak špatně pojmenované té krizi lidé se budou špatně rozhodovat a budou svoje, jak bych řekl, nápravu směřovat nesprávným směrem. Protože pokud to uvedete, že to je ekonomická krize a morální krize, tak zaměříte tu svoji pozornost na řešení těchto krizí úplně někam jinam. Takže všimněte si, že pořád se šíří všady energetická krize. Je to zavádějící a ve výsledku prostě ti občané budou, ti, kteří se třeba o to nezajímají, tak budou prostě svedeni někam jinam. Takže já jenom prosím šířit ekonomická a morální krize. Já jenom možná budu komentovat to přestupkové řízení jako takové. Spousta těch otázek za mě jako za veřejnost, která tam byla, jsem považoval ze strany té úředně pověřené osoby za
úplně bezpředmětný, a to z jednoho prostého důvodu. Já jsem do určité časové osy znám ten spis, tu spisovou dokumentaci. A v té spisové dokumentaci by pravděpodobně měly být veškeré ty dokumenty týkající se komunikace základní školy, nebo matky se základní školou, matky s OSPODem tady v Židlochovicích, komunikace vlastně OSPODu s policií České republiky, to podání jako takový, to samotný. Takže mě na tom trošku jako připadá zvláštní to, že paní úředně pověřená osoba se dotazuje na věci, které vlastně jsou součástí té spisové dokumentace. Znovu říkám, že tu spisovou dokumentaci znám jenom do určitého data. To znamená, nemůžu říct, co tam třeba za poslední dva měsíce přibylo v té spisové dokumentaci. A to teď se vracím k tomu, co vy jste zmínil v tom jednání úplně na začátku, že já si jako kladu za tu veřejnost, jako veřejnost teďka už, si kladu otázku, jestli teda ta paní úředně pověřená osoba byla seznámená s veškerými dokumenty. A s tím souvisí i mimo jiné to, pane Hlásenský, co jste říkal na začátku toho jednání, že právě mě to, vlastně průběh toho jednání mě utvrdil v tom, že zde opravdu byla nutnost předvolat toho vyšetřujícího kriminalistu, prosím vás, kriminalistu. Jo? To nebyl řadový policista, to byl kriminalista. No. Jo. Ale já to říkám pořád, ty úřední osoby neplní tu povinnost, kterou mají, to znamená ona musí předpokládat nějaký motiv, jestliže paní byla vyšetřována jak u té policie, tak přece ti policisté museli vědět motiv. A jestliže je tam nějaký motiv, tak na základě toho se dá rozvinout shromažďování důkazů jak v neprospěch, tak i ve prospěch. Proto je vždycky důležité vlastně zjistit motiv konání toho protiprávního jednání. A nezjistila to ani jedna strana policejní, ani tady přestupková, protože kdyby to zjistili, tak začnou konat a vůbec třeba to řízení nezahájí. Protože proč si myslíš, že to paní nerespektovala? No protože považovala to za nezákonné, že to prostě, ona to třeba nedovedla přesně právně pojmenovat, ale cítila, že to je špatně. Že tady něco je, když to dítě na to doplácí, tak přece nemůže jít něco, prostě poškozovat mu jako matka prostě zdraví. Jo? A toto v tomto případě to bylo markantní, že to dítě na to mělo okamžitě reakci. Ale jsou děti, kteří na to samozřejmě reakci nebudou mít hned, ale v důsledku dlouhodobého používání těchto roušek na to nevědomky prostě doplatí zdravotně. Jo, protože ten mozek prostě v době růstu zkrátka nedostal ten kyslík a mohlo tam dojít prostě k tomu poškození. Tam tady bych ještě zas udělal inventuru, pane Hlásenský, znovu se vrátil tady k tomu jednotlivému případu. Padlo to tam dneska z úst maminky, z úst pana Hlásenského. Ten kluk opravdu dostal zákaz do školy, jsou na to i důkazy. Písemný důkazy, i mimo jiné písemný, jo, důkazy. A tady bych ještě jako zmínil jednu věc, já vám to tady prozradím, protože my asi nemáme co skrývat. Co bylo předmětem toho, co jsem napsal na ten papír, tak je potřeba, přiznám se, že část toho jednání jsem neviděl, když jsem odešel z té místnosti, protože jsem si to pustil hned na mobilu, tak bylo tam vlastně napsáno, podal jsem to tady mamince jako obviněné, nebo panu Hlásenskému, to, že o tady té kauze od, neřeknu samého počátku, ale bylo to poměrně jako už je to delší dobu, ví i vedení města Rajhradu, sám si vzpomínáte, že jsme tam byli osobně, nenatáčelo se to tehdy. Teď bych nechtěl křivdit, myslím si, že jsme se bavili s paní místostarostkou, nebo byla to paní tajemnice, ať teďka tady nemanipuluju. Takže o tom ví i město Rajhrad. A proč město Rajhrad? Protože město Rajhrad je zřizovatelem, prosím vás, toho školního zařízení. Jo, takže to bylo učiněno, přiznám se, na základě rady pana Hlásenského z důvodu, aby se potom v průběhu tady toho řízení vlastně a té celé kauzy, kde byla dehonestována matka, dehonestované zletilé dítě, aby se potom nikdo nemohl vymlouvat, že někdo o něčem nevěděl. Takže prosím vás, jestli si dobře vzpomínám, stahovali jsme to i jako jednotlivý soubor a posílalo se na město Rajhrad v PDF provedení. Teď si opravdu, teď se bavím o městě Rajhrad jako zástupce, jako zřizovateli. Jsme vlastně do určité časové osy posílali všechno na město Rajhrad, jo? Než byla obviněna. Než byla potom obviněna. Takže prosím vás, na městě Rajhrad
který je, nebo ano, město Rajhrad je zřizovatelem toho školního zařízení, moc dobře věděli vlastně ten příběh od počátku, nebo v počátku už ten příběh prostě věděli. Já jsem i navštívila pana starostu a prosila jsem ho, aby mi pomohl celou situaci. Takže tady to, ještě, tady to ještě doplňuje vlastně maminka. Ale do dneška jako jsem nedostala jediný vyjádření od pana starosty, ani od paní tajemnice, písemný, dopisem, polipte mě šos, cokoliv, nic. A ještě bych se možná vyjádřil, prosím vás, jestli mi dáte ten prostor, napověděli mě tam zase ty komentáře. Ta první věc je, to je dotaz na vás, maminko. Můžete a nemusíte mi odpovědět. Tady v té kauze, která už se táhne rok, kalendářní rok, vlastně zítra to bude, rok, protože 3. září loňského roku. Ne, 14. září. 14. září, takže skoro rok. Ještě, ano, ano, skoro rok, teda bez 14 dnů. Kdybyste zítra jela do té Prahy, pomůže vám ta demonstrace nějak vyřešení tady toho problému? To já vám řeknu úplně upřímně, že do žádné Prahy zítra nejedu. Kdybyste jela, já jsem neřekl, že jedete. Kdybych jela, nevěřím tomu, že mě pomůže. Jestli mě pan Reichl pomůže napravit tu roční křivdu nebo pětiměsíční absenci syna. Ne, já pro něj nejsem ten správný typ člověka. On potřebuje policisty, zdravotníky a podobně. On si potřebuje nahonit bodíky na prezidentství, nebo jak se to řekne, na kandidaturu. Myslím si, že ne. Když tam pojedu, tak sama za sebe. Ale nepojedu tam už jenom z toho jednoho prostého důvodu, že to organizuje. Takže je prosím vás potřeba, tím chci to otázkou na maminku, jsem chtěl i vlastně říct to, že velké procento, neříkám většina, ale velké procento lidí, kteří si prochází tady tou triznou, já to s dovolením triznu tady na pojmenuju, protože tak to je, tak potom pochopí, až se jich to osobně dotýká, co říká pan Hlásenský, že jim to asi nějakým způsobem to sdružování v té Praze jako nepomůže, jo. Takže to je jedna věc a ta druhá věc, tam byly nějaké komentáře ohledně toho, že vlastně by to v poklidu, vlastně by to úplně v poklidu se vyřešilo, kdyby se do toho nějakým způsobem nevložil pan Hlásenský, naopak, a tady se zase vracím k té úředně pověřené osobě, protože vy jste to řekl na tom dnešním jednání, ta úředně pověřená osoba, která vedla dneska toto jednání, si potřebovala, vy jste tam řekl, použil to slovo vyvinit, vy jste ho tam použil. A to je přesně jejich taktika, a na to vás upozorňoval už několikrát pan Hlásenský, že když jdete na ten úřad nebo jdete na výslech policii, tak prostě nevypovídat, jo? Protože oni musí vlastně činit ty kroky, které řekl pan Hlásenský úplně na začátku toho jednání, ve prospěch a v neprospěch, jo? Znovu říkám, já část té spisové dokumentace, nebo větší část té spisové dokumentace znám, ale ani ze strany, vlastně tam to začalo u toho pana ředitele, už ten vlastně měl nějakým způsobem si zjišťovat. Proč? A, jako, a mohl dojít ke stejnému závěru, že ty opatření jsou nezákonné. Tak, výborně. Předal to na OSPOD. Tam mohl taky vlastně mohli posuzovat. No a ti nelenili a předali to policii České republiky, kriminální služby, prosím vás, ještě to tady jednou posledně. To jsou jediní kompetentní. Kompetentní. Jo, a no. Oni neskoumali, jako proč paní páchá ten přečin, proč tisíce matek a otců a dalších občanů páchá tyto protiprávní jednání, že prostě nechtějí plnit ty opatření. A teď to došlo na tento úřad, věcně i místně příslušný, kde vlastně i tato úředně pověřená osoba měla možnost, a znovu se vracím k tomu, co sděloval pan Hlásenský v počátku to jednání, to vůbec nerozjíždět, protože ona byla pouze v pozici podezřelé z té chvíle. Takže to je vlastně úplně nejluxusnější postavení pro toho úředníka, že ona nebyla v pozici obviněné v té chvíli, kdy to prostě nás došlo sem, a byla pouze v pozici podezřelé. A oni měli znovu tady další vlastně už čtvrtý schůdek. Zkoumat její motiv. Jedinečnou možnost to nezačíná. Můžu se ještě zeptat na ten komentář, tam někdo zmínil, že by se to v poklidu, bez pana Hlásenského. Ano, to tam. Tak k tomu bych se teda vyjádřila. Já bych to v poklidu nechtěla řešit. A kdybych to řešila bez pana Hlásenského, tak to taky neřeším v poklidu, protože tohle to všichni musí vědět. Jaký v poklidu? Co do prčic lidi chcete řešit furt něco v poklidu? A jo, tady za místo pěkně pod stůl, dobře, tak mě neobviníte, zaplatit a držet hubu s prominutím. Tady jde o děti. No ne, tady jde o národ, pozor. No dobře, ale ty děti jsou naše. Tak když se nebudu starat o svoje děti, nebudu se starat ani o sebe, kam to dotáhneme? Když nám je tady. Jako v poklidu, tady už nejde řešit nic.
A já to, ještě se vrátím k té demonstraci, já už tu demonstraci mám odchozenou, možná 10krát, tady po těch úřadech, po sociálkách, po policajtech, vítání do školy. Jo? A zde možná navazuju zase, my jsme to tak krásně vzali to kolečko a teď zase navazuju na to, co sdělila paní kameramanka vlastně úplně skoro na konci, že určitě každý z nás by nějakým způsobem ten čas věnoval prostě jiné činnosti a krásně to vysvětlila paní kameramanka i úředně pověřené osobě, paní magistře, že prostě právě proto pan Hlásenský většinou trvá na tom, aby se nějakým způsobem to natáčelo naživo. Ano, protože tím se občané jednak informují, protože když je tady cenzura, tvrdá cenzura je tady, tak lidé se aspoň z nějakého zdroje dozví, naučí se aspoň, třeba dělám některé věci špatně, já nevím, možná to je, ale i chybama se klidně člověk učí, ale mám, prostě chci, aby ti lidé se naučili to právo a ukazují jim tu cestu, že se nemusí bát těch policistů, že se nemusí bát těch úředníků, když dělají podle zákona, tak přece já, který nic nedělám, se mám bát a ti, co tady páchají jednu trestnou za druhou, když jste slyšeli, prostě tady byla páchána v jednom kuse trestná činnost, tak ti vůbec za to nenesou odpovědnost a honem teda tak zameteno, odloženo, zapomeňte. A to pak je právě dochází k tomu u vašich přestupkových řízení, které zastupujete i ve vašich případech, konkrétně ve vašem případě, že vidíte zde teda ten pan kriminalista není vůbec předvolán a když si je pan Hlásenský, to bylo ve vašem případě v Olomouci, předvolat nechá, kdy ho tam vlastně omezují na svobodě, odvezou ho, tak se podaří to, že tam přijdou ti strážníci, no a oni trpí chronickým onemocněním. V Olomoucu je to specialita, prosím vás. Chronické onemocnění. Ztráta paměti. To je všude. Jo? Takže vidíte, jak prostého... A nebo určitě otázky nejsou povolené. Ale vidíte, jak prostého občana odvezou, omezí na svobodě... Naskáčou na ně a tak dále. A nepamatují si. Potom už si nepamatují. A hlavně se k tomu, že jednali nezákonně, nechtějí hlásit, ale tak. Bohužel máme to zadokumentováno a každý musí být zodpovědný za svoje jednání. Tak. Prostě není možný, aby někdo měl pravomoci a neměl odpovědnost. Ale když oni pak ztratí tu paměť. No, to nevadí, naštěstí to máme zadokumentováno. Takže tak. Takže ještě paní kameramanku. Já jsem jenom chtěla říct, kameramanku berme z rezervou. Já jsem to jako člověk, občan, co mě vadilo, co se dělo, vadí mě a nechci to, co chystají, pravděpodobně z největší pravděpodobnosti. A sám člověk asi moc nic nezmůže. Takže se snažíme všichni, co můžeme, ale je potřeba k tomu lidi. Pokud to vidíte, tak pokud chcete demonstraci, běžte na té své obci, v tom městě, jděte za starostou, řešte to s ním, on může něco ještě udělat. Přesně tak. Protože jestliže selhává ta státní správa, tady jste zase v tomto přenosu jste mohli slyšet, že to selhává, že prostě dělají úplně jiné kroky, než je oficiálně napsáno. Znalci taky napíšou znalecké posudek a ve skutečnosti je to jinak. To prostě kdo chodí po soudech, tak to ví, jak to se tady postupuje. Vždycky je to na objednávku. Jestli o tom vědí, nebo jestli to dělají, já nevím, za peníze, anebo to organizují. Pohodlnosti, no. Takže základem nápravy je, tak jak řekl Baťa, náprava té morálky a ta náprava morálky znamená, že chci a je tady něco špatně a já chci, pane starosto, a ty seš moc výkonná, ty seš nejnižší stupeň, tady máš tento problém a začni to řešit, protože ty máš konat ve veřejném zájmu. Jestliže policie, tady jste to slyšeli, prostě policista tam páchá trestnou činnost, no tak jako co chcete víc? Já jsem se prosím vás dozvěděl, je to asi 3 dny, od jednoho politika, který už je v podstatě v té politice asi 8 let, tak mi to sdělil, že moc dobře ví, že ten úřad, na který já se teďka obracím v nějaké věci, nefunguje. No, tak jako když vám to řekne politik, který je 8 let v politice, tak co potom jako chcete vlastně tady řešit? Jo. No to nevím, jestli je s tím smířený, to zase, ač objektivní, tak mi sdělil, že jako, nebo nevypadalo to, že by byl s tím smířený, nicméně jsem mu řekl vlastně, ať s tím teda něco, jako ten politik prostě se snaží udělat, no ale to bychom se zase vrátili na úplný začátek, takže prostě to, co tady sdělil pan Hlásenský, to, co sděluje při těch setkáních s občany, já bych zde možná ještě řekl, i když odbočím, já jsem si to u vás prověřoval, ty informace, jestli si asi, nebo spousta těch lidí si myslí,
že pan Hlásenský doslova, bych řekl, a jestli neklečíte před tou radnicí vždycky a neprosíte prostě ty lidi, aby tam s váma šli na ten úřad, nebo mně to tak ale připadne, jako z těch. Z těch. Takže je to vlastně úplně jinak. Myslím si, že to dostalo správný pozitivní směr, že vás ti lidé dále oslovují. A to bych se asi dále prostě opakoval, jo, takže... Já doporučuji, kdo chce, ať si toto video přehrá dvakrát a dobře poslouchá, co tam bylo řečeno. A pokud nazná, že tam je něco špatně, tak ať začne sám konat. A já si myslím, že nejlepší pro to místo, aby začal konat, je i za tím starostem. Starosto, tady máš to video a můžeš mi to vysvětlit, ty nezákonnosti, které tam jsou? Takže ještě prosím vás jednou. Ředitel školy Rajhrad. Úřednice OSPODu Židlochovice, kriminální služba Brno a pak dostala krásný vánoční dárek tady maminka. Ještě ředitel školy. Ředitel školy. Pak dostala maminka před vánočním čase krásný vánoční dárek i syn. No hlavně kůže. A to, co zmiňovala dneska maminka, už to zmiňovala, myslím, podruhé. Já jsem ten protokol viděl. Když jsem tam viděl ten podpis tím hulkovým písmem toho kluka, když mi bylo vysvětleno, jakým způsobem byl veden ten výslech toho kluka, tak opravdu můžu vám říct, že to bylo to opravdu velice smutné. Potřebují ty děti už od malinka připravit na to, že budou se bát, budou takhle schrbený, budou poslouchat a budou pořád do nekonečna něco vysvětlovat a budou bez vlastního názoru. Já jsem zapomněl, prosím vás, na jeden schůdek, ne 4-5, ještě státní zastupitelství. To se na to podělilo. To vlastně spečetilo. Ano. Tak jo, takže mějte se hezky zatím a přemýšlejte. Se.